Dobrý večer, vítejte tady v divadle Kampa, vítejte u vašich monitorů, ať už se koukáte teď, přitom živě, anebo z nějakého záznamu. Samozřejmě vítáme i ty, kteří teď tady sedí a pak se dívají z záznamu, což je jedna z dnešních moderních možností. Všechny zdravíme a dnešním hostem za chvilku se vynoří, on je to kouzelník, to znamená, že tady najednou bude. Z ničeho nic se tady objeví. Vedle mě na té židli z ničeho nic bude celý přítomen. Pokud se to kouzlo podaří samozřejmě. Když to půjde toporněji, tak on normálně přijde. No. Pozor! Abrakadabra! Teď! Dobrý večer, dobrý večer. Já jsem chtěl říct, že se zjevím ještě jednou. Výborně. Jo, takže za čím můžeš něco říct a já přinesu z krabice ještě. To je Štěpán Šmíd, který se zjevuje vícekrát opakovaně. A všechno potom během večera si řekneme. Já jsem poznal Štěpána proto, protože tyto triky, které on ovládá, nebo on to nerad možná slyší, to jsou triky, nebudu říkat podvody, to rozhodně ne. Prostě to, budeme říkat, toto umění, které on ovládá, nás může, jaksi, může trochu otřást naší důvěrou v naše vlastní smysly. Protože my běžně se domníváme, že když něco vidíme, tak jsme to viděli, ne? Tak přece to je pravda. A on nám dneska opakovaně bude ukazovat, že my něco uvidíme, ale stane se něco jiného. A mně se to zdá dobré si tohle uvědomovat, že to se nám může dát odehrávat i v běžném životě, když se domníváme, že něco vidíme. On konec konců o tom Štěpán ovšem bude hovořit za chvíli. Prosím, ještě jednou se zjevíš? Opakovaně se zjeví. A musíme se přát, aby se úplně nezjevil. To by bylo strašlivé zjevení. A tak si myslím, že to je velmi zajímavé téma. Možná, že znáte Davida Abrama nebo Davida Ebrema, spisovatele, který začal jako pouliční kouzelník. A díky toho přivedlo ke zkoumání lidské pozornosti, vnímavosti, smyslů toho, co je iluze a co je pravda, co je trik. A protože Ebrem se do toho ponořil, tak začal studovat šamanské techniky a pak začal psát ty nádherné knihy, které píše, pokud je znáte. Byl i tady v Praze před pár lety, měl tady vystoupení, úžasný chlapík. No a ten taky začal jako kouzelník prostě. A tím, že si všiml, že ti lidé vůbec jako nevidí, co on dělá, a vidí jenom to, co on si přeje, aby viděli, tak začal přemýšlet, jak je to s tím ostatním. Jak je to s tím světem a s tím, co víme a nevíme. Není to všechno takový zvláštní trik, kdy ve škole nám něco ukazují, tak jako kouzelník nám něco ukazuje. On řekne, vyberte si kartu, v životě nám řeknou, vyberte si školu, kterou budete studovat. A my si myslíme, že jsme si něco vybrali a pak se stane něco úplně jiného, než co jsme chtěli. Už jsi úplně zjevený? Asi jo. Štěpán Šmíd. Děkuju. Nás seznámila hadí žena. Tygřice, která někde přišla na nějaké představení a říkala mi, že zná výborného takového kouzelníka. Prosím? Proč šeptáš? Tady se mluví normálně. Že se zjevím ještě jednou. Zapomněl jsem tam skleničku. No právě, já jsem se díval, že sklenička zmizela. Že jsem tak... A já bych právě čekal, že si tady vykouzlí, rozumíte? To bych ocenil. No. A on zase jde pro skleničku, přinese skleničku. Nudný kouzelník prostě. Maximálně tomu dávám ještě jeden nebo dva pokusy. Já jsem právě si říkal, že teďka tady vykouzlíš nějakou skleničku, že čekám. Já mám vyhrnutý rukávy, bohužel. No a co? Z nohavice jedině. Z nohavice? Já mám hrozně úzký dneska. No, úzké nohavice, tak uvidíme. Potom, když tak třeba přizveme nějaké pozorovatele přímo tady k jeho rukám, detailně, abychom viděli, co dělá. A takže možná to je všechno takový trik, ten náš život, kdy nás někdo manipuluje naší pozorností, my se soustředíme na něco, o čem si myslíme, že to je důležité, prožíváme emoce a mezi tím se pod povrchem médií odehrává něco úplně jiného. A jsou to takové triky, které jsou s námi dělány a v takovém menším prostoru teď tě vysvětlí, prohloubí Štěpán. Štěpáne, ty jsi chtěl začít s tím lidským okem dneska? Já jsem, když jsem byl vzadu, jak jsem tě slyšel trošku o tom podvodu, jak jsi říkal, tak víte někdo, jaký je rozdíl mezi kouzelníkem a iluzionistou? Víte to někdo? Tak rozdíl je v tom, že iluzionista dělá triky a podvádí.
ale já jsem kouzelník. Já podvádím ještě víc, jo? To je ten rozdíl, jo? Přibližně, jo? Takový jako fóreček na odlehčenou. Dneska si ukážeme, jestli to je pravda, nebo není to pravda a tak dále. Ale jestli teda byste chtěli, tak já bych začal tím, jak vlastně funguje lidský oko a co všechno to lidský oko vidí a nevidí a co ty kouzelníci používají. No samozřejmě, jo. To bude přednáška, protože kouzelník. Třeba se k tomu kouzlení vůbec nedostaneme. Jo? Správně. Ještě jsem chtěl říct, to byl největší trik. Jo, možná jo, jako nemám s tím problém vůbec, jo. Ale chtěl jsem říct ještě technicky, že pokud budu dělat nějaký kouzla, tak vy vlastně uvidíte ty kouzla a vy tady trošku z boku uvidíte, jak se to dělá, jo. Takže neříkejte nic, jo, to je důležitý. Jarda to uvidí taky trošku možná, jak se, tak poprosím o takovou kolegialitu trošku, jo. No, on si trochu vymýšlí, já jsem to už zažil a seděli jsme vpředu, zezadu, ze všech stran a právě všichni koukali a stejně to neviděli. Tak jsem zvědavý, jestli někdo něco uvidí dneska. Já jsem totiž přiběh dneska hrozně, já se napiju rychle. Tak, takže začneme tím lidským okem. A slyšel někdo termín slepota z nepozornosti? Slyšel to někdo někdy? Že někdo jako byl nepozorný a vypíchl si oko? No, to je jako pravda, to se může stát. Ale to není ono. Já jsem tady dole něco nakreslil. Je to takový abstraktní výtvor trošku. Představte si, že tohle je lidský oko. A tady ta čára, ty dvě čáry, pojďte se posadit. Tohle je Angie. Jo, aby jsi taky věděl. Angie, kam jsi šla? A ty dvě čáry jsou co? Ty dvě čáry, tam nahoře je 1 až 2 stupně. To je vlastně úhel, který vidí ostře člověk. Jo, z toho oka. A to znamená, málo, to je velice málo. To je velice málo. To znamená, vy si můžete zkusit, když natáhnete takhle jednu ruku, takhle jeden prst, levou nebo pravou ruku, je to jedno, no. Tak ty 1-2 stupně přibližně jsou váš nehet na té ruce. Vidím ho ostře. Tak to je vlastně, co vidíme, jako ostře. Ostatní vidíme velice špatně. A je to pravda? Já když se chci pak podívat tady na kloub, tak už nevidím ten. A já bych vám to dneska chtěl tak trošku... Já bych vám to dneska tak trošku chtěl dokázat a ukážeme si nějaký experimenty vlastně, kde si to dokážeme, ale potřeboval bych, jestli můžeme rozsvítit v sále na chviličku. Ano, přisvítit. Prosíme, Andrejku, děkujeme. Takhle stačí? Jo, jo. Abyste... Já vám každému půjčím kousek novin. A bude takové předčítání společně. Já jsem někde ukradl, když jsou nějaký předvolební, tak já je ukážu vždycky jenom zezadu. A klidně se přihlašte, kdo by si to chtěl otestovat, jak lidský oko je nedokonalý. Tady jo. Máme... Tak já opatrně půjdu tady mističkám. Pošlete to dál těm, kteří... Ty noviny mají samozřejmě více dílů, takže můžete rozdat ostatním. Dozadu někdo chce taky noviny? Můžete rozdat papíry ostatní. Štěpáne, tamhle chtějí vzadu taky noviny. Udělej jako večerníčka, jak on takhle běží a hází ty papíry. Ty listy stačí každému jeden list, tady taky někdo chcete. Já vizitej zadu... To jste nečekali, jestli budete číst tady noviny. On totiž, aby se to pochopili, Štěpán kandiduje do jedné politické strany. Ne, už bylo to na jedno kouzlo tohle, ale zbyly mi nějaký noviny v garáži a bylo to na trénování a... Tak a teď? A teď, kdo ještě bych si to chtěl zkusit, tak jde to i s kartou. S hrací kartou. Kam jsi to hodil? A k tomuhle se taky dostaneme, když kouzelníkovi něco upadne, tak to má svůj úvod, jo? To je nějaký trik, protože... No, zmizelo to, že? Co to bylo? K tomu se dostaneme, když kouzelník něco... Viděli jste to? Když kouzelníkovi něco tady upadne... Tady spadla karta, spadla mi na nohu. A není tady. Je, kam jí dal? Jo, takhle. No a přišel jsi na to, no. Tady je. A je to dvojka křížová. No ale pozor, to? Během toho, co jsi byl skloněnej, tak já jsem tady udělal 10 tajných matů a toho si nevšim. Ne. No vidíte, to je ono. Tak já si to zkusím skoro. Já se ještě jenom zeptám, kdo by si to ještě chtěl zkusit, jde to samý zkusit, ale i s kartama. Ještě by někdo si to chtěl zkusit a nemá? Nikdo. Ne, máme všichni, dobře. Tak. Tady je ruka. Je výborně. Já vám dám jednu kartu.
Dvojka křížová, co na tom můžu nevidět. To vidím, tak, Jardo, ty máš kartu. A no. Teďko, vemte si ty noviny před sebe. Já doufám, že s ohledem na to světlo uvidíte ten text. A vyberte si tam v tom textu nějaký jedno kratší slovo. Jedno kratší slovo, když si vyberete. No to zavíjí. To ti řeknu, kdo má kartu, vysvětlím postup později, jo? Máte? Máte? A teď, zaměřte se na to jedno slovo, který jste si vybrali. A zkuste, nesmíte hýbat očima, a zkuste přečíst slovo 10 cm vedle, nebo 15 cm vedle. A uvidíte, že to nejde. Dávejte ale pozor na to, že budete mít tendenci pohybovat s těma očima na to jiný slovo, jo? To ano, nesmíte udělat. Může někdo pohnout. No, přesně k tomu jsem se chtěl dostat. Jardo, když máš kartu, tak pakliže jsi pravák, kde jí takhle pravý prst, takhle, tuto kartu si dej takhle trošku stranou. Ano. Ne, ruku furt stejně. Jo. Tak, trošku ještě stranou. Ano. A zaměř na ten nehet oči. Ano. Tohle ještě klidně můžeš dál. No. A teďkon, nesmíš hejbat očima a touto kartou pojedeš k tomu palci. Ano. A zjistíš, až kdy tu kartu uvidíš, co je na ní. Ano. Tak pojeď k tomu palci kartou. Jedu. Křížová dvojka, to vím, že jo, ale... A teď to zhruba začínám vidět, ještě nevím, jestli je to dvojka nebo trojka. Nesmíš uhýbat opravdu očima. Ne, já neuhýbám. A teď už to vidím, že to je dvojka křížová, no, teď to vidím. No. No a to je ten úhel. Takže zkuste ještě jednou podívat se na nějaký slovo. Zaměřte, nesmíte opravdu hejbat očima. A zkuste přečíst slovo 10-15 cm vedle a uvidíte, že to nejde. Ani 3 cm vedle, výborně. Já jsem schválně dal tohleto, protože lidi mají tendenci pohybovat s těma očima a trošku si pomáhat, ale tady pán říká opravdu, že 3 cm to nejde. A to je právě tady ten úhel. Jeden až dva úhlový stupně to jsou. Co z toho vyplývá? Co z toho vyplývá? Správná otázka. Já jenom počkám, jestli jste si to zkusili teda všichni. Zkusili jste si to všichni? Tak. Takže souhlasí to, co říkám přibližně? Jo? Můžete to je někdo, kdo to vidí, to slovo? Možná říká se, že ženy mají trošku větší periferní vidění, ale v podstatě je to stejný princip. Jo? Jo. Všichni souhlasí? Kdo se pokusili? A s kartou taky jste to až na poslední chvíli, ano? Takže to je v podstatě důkaz toho, říká se tomu slepota z nepozornosti, a je to vlastně důkaz toho, že ten úhel je takhle malej. A to, co vidíte vlastně okolo, lidský oko to vlastně vidí v té periferii, ale vlastně vy to nevnímáte vůbec. Jinými slovy, vy to vlastně nevidíte. Nevidíte ostře. Stalo se někdy někomu, že třeba doma položil nějaký klíče nebo nějaký předmět, třeba na stůl, a vlastně tam několikrát koukala, ty klíče tam nebyly. Jo? Asi se to stává. Mně se to, ačkoliv jsem kouzelník, tak mně se to dneska stalo taky, jo? Musím říct. Proto jsem přijel opravdu na poslední chvíli a trošku jsem váhal, jestli mám udělat, možná přijde i kouzelník. Ale nebylo by to mou vinou, bylo to tímhletím principem, že ty klíče opravdu jsem nemohl najít. Dneska jsem hledal půl hodiny klíče. A kde nakonec byly? Byly na stole. No. Na takovým skleněným stole. Takže vlastně teď nás Štěpán uklidnil, že to, co jsme až doteď považovali za nějaký naši nedostatečnost, je úplně normální. Někam koukáte, ono to tam není. Teď říkáte, kam jste to dali, kdo to tam dal? A přijde ten druhý člověk, že to máš tady. A my řekneme, cože. A no, tak to je normální vlastně. Jo, to je jenom vysvětlení toho principu, když opravdu něco hledáme, že to nevidíme. Další princip je třeba, když se podíváte na nějakou fotku nebo obraz, tak ji vlastně nevidíte jako celek. Ty oči se podívají třeba nejdřív na oči a pak jedou vlastně různě okolo té tváře. Jo? Že opravdu, když se podíváme na něco, tak to nevnímáme jako celek. Jo? To znamená, když kouzelník třeba udělá tady jeden pohyb, protože u kouzelníků je vlastně, každý říká, nebo každý druhý mi říká, že to je všechno odvedení pozornosti. Ale je oddělení, nejde oddělit odvedení pozornosti a upoutání pozornosti. To nejde od sebe jako z kouzelnického hlediska oddělit. Jo? Takže když já něco udělám tady jednou rukou a tady udělám něco druhou rukou, tak vy to vlastně, když koukáte sem, tak tady to nemáte šanci vidět vůbec. Jo? Takže to je jeden z principů, který vlastně dneska vůbec nebudu předvádět. Jo? Protože se to natáčí na kameru a kamera na rozdíl od lidského oka vlastně tenhle úhel nemá.
jo, tenhle úhel nemá. To znamená, ta kamera vnímá celý ten obdélník a navíc má vlastně ještě dokonalou paměť, co člověk taky nemá, k tomu se taky dostaneme. A takže já jsem musel vybrat nějaký kouzla, který dneska vůbec tady můžu předvíst. Jo? Pakliže se k tomu dostaneme. Třeba se k tomu nedostaneme vůbec, ale to by nevadilo. Ale chci říct důležitou věc, kde tohle vlastně můžeme aplikovat. Tenhle ten princip, jako v praxi. Jarda po mně chtěl, abych vlastně všechny ty kouzelnické principy nebo všechno, co tady budu říkat, aby mělo nějaký přesah vlastně pro diváky do praxe. Tak kde si myslíte, že tohle je nejdůležitější asi? V práci, no. To záleží, co děláte. Za volantem. Ano, ano, za volantem, správně. To znamená, vy když koukáte třeba do mobilu, jo, za tím volantem, a koukáte na to slovo v té SMS-ce, tak tohle je důkaz toho, že vy vlastně periférně vidíte velice málo. A tam je ještě potřeba zohlednit rychlost, světelné podmínky a tak dále, což ještě zhoršuje to vidění. Jo. Takže tohle je opravdu důkaz toho, že na tohle, na ty SMSky si budeme musíme dávat pozor, protože tam je opravdu ta slepota. No pak ještě je slepá skvrna přece v oku, kam se vejde celý auto. Tady v jedné knížce mám na to takový test, to je vlastně, když si dáte dvě tečky, když se nakreslíte na papír dvě tečky, na tu jednu tečku se soustředíte, bude to to dávat blíž, tak najednou ta tečka zmizí v té skvrně. Ale ne jako dostracená, ale najednou prostě zmizí. A je to způsobeno, že tam je vlastně zakončení těch nervů a tam vlastně ten obraz nedopadá. Ale máme vyzkoušený, že tam se vejde celý auto. Je to možný. Proto když děláte, že jo, takový ty řidičské zkoušky, tak máte otáčet hlavou, když dáváte přednost zprava. To se učí piloti, že jo, v letadlech, tam se to ví, ale tady si člověk myslí, že se takhle jako podívá a vidí tam. A tam vám zmizí celý auto úplně klidně, v tom oku. Takže tam jako kouknete, nikdo tam není, někdo zařve pozor a vy nechápete, kde se to auto vzalo. Je potřeba otočit tu hlavu, aby tam člověk opravdu viděl. Dneska bude takový školení, jako jak řídit auto. Dopravní. Přijel vlastně školitel z Besipu. A co jsi tam namaloval ty tři kruhy? Já ještě jsem k tomuhle chtěl něco říct, že vlastně v tom autě, teďkon dneska jsem vyjel, bylo hezky, bylo spousta motorkářů a oni mají ještě tu helmu, takže oni na tom jsou ještě hůř, protože ten obličej jako zapadlej v té helmě. A něco jsem ale k tomu ještě chtěl říct, ale třeba to ještě se k tomu dostaneme. Štěpáne, jenom trochu řekni lidem, z jaké vlastně jako kompetence hovoříš, protože oni si můžou říct, co to je za člověk a on tady něco vykládá. Jako je to fakt kouzelník, nebo nám tady bude balamutit, tady, že nám bude vyprávět o oku a jak máme řídit auto. Jak dlouho ty kouzlíš? Já kouzlím asi 25 let, ale... Počkej, kolik je? No, já jsem se rozhodl, že občas řeknu nějakou věc, která nebude vůbec pravda. A nechám to tady v prostoru, jo. No. Takže, A dokouzlil jsi se někam, nějakým metám kouzelnickým? To jo, ale nechci být důležitý, tak asi... Ne, to je jenom pro informaci, to není pro nějakou důležitou. Třikrát jsem vlastně vyhrál mistrovství republiky, z toho jednou omylem. To se nikdy nikomu nepovedlo. Jo. To je jednou za 4 roky, to je. Jo, a v roce 2014 se měnil bodovací systém na takzvaný relativní systém. To znamená, ten, kdo je první, není automaticky vítěz. Mm-hmm. Jo. To znamená, musíte dosáhnout nějaký úrovně počtu bodů. Kromě toho, že jste první vlastně v té kategorii, tak musíte mít ještě nějaký počet bodů, což je 80%, 80 bodů ze 100. A tím, že to bylo vlastně poprvý přechod na tenhle ten systém, tak já jsem byl první, ale nějaký dílčí hodnocení se omylem připočetlo dvakrát. A já jsem vlastně byl první v tom absolutním pořadí, ale toho bodového počtu jsem nedosáhl, údajně. Jo. Oni pak, Ford byl v tom, že oni oficiálně na gala večeru mi to předali. To bylo v sobotu. A v pondělí volal vlastně prezident asociace a říkal, že to vlastně nevyšlo. Jo. A já jsem byl hrozně rád, protože říkám, to je kouzlo. Vlastně oklamat i tu porotu, nebo i tu skrutátorku. Takže já jsem vyšel i v novinách, bylo to tenkrát někde na Moravě, se to konalo v Kulturáku, v takovým novým pěkným. Takže já jsem vyšel i v novinách a byla to chyba.
Pak jsem vlastně jednou měl vlastně oficiálně jako první místo, protože tenkrát jsem byl relativně v tom relativním pořadí druhý, ale v absolutním první. Další 4 roky jsem byl první, ale nebyl to ten počet bodů na mistra republiky. A v roce, to bylo loni 2022, a teď sám ani nevím, 2022, už ty poroci už to věděli, jak to mají hodnotit a už mi to dali teda. A co je tvoje doména, takový nebo? Já, moje kategorie, to je dobře, se ptáš, já se specializuji na mikromagii, což jsou kouzla na blízko, což je dobře. Protože my máme dvě hlavní kategorie, jo? Dvě hlavní kategorie, a to je vlastně mikromagie, to je na blízko, a jevištní magie, to je na jevišti. Pak jsou tam i nějaký podkategorie, ale to bych asi to není důležitý. Jo. Ale ty se ptal ještě, jak dlouho kouzlím, tak já jsem nikdy nechtěl být kouzelník vlastně v podstatě. Jo. Já jsem chtěl být buď fotbalista nebo vynálezce. Problém byl v tom, že na fotbalistu jsem byl moc chytrej a na vynálezce moc blbej. Jo. Takže něco mezi je kouzelník. No. Něco mezi fotbalistou a vynálezce. Musí být vynalezalý fotbalista. No to jsem samozřejmě byl, ale trenér ty kreace nějak nepochopil. Takže ale do dneška hraju občas fotbal. Mám sice nějaký trošku jako se zádama problémy, ale občas to dám. No. Takže takhle trošku víme o Štěpánovi. A ty teda, to je tvoje profese, myslím tím jako obživná, že kouzlíš, nebo to je? Jo. Zdá se říct, od roku 2008 to dělám profesionálně, což není 25 let, že jo? Ale je to už hodně. Což je 15 let. To je skoro 25. Já měníš číslici. Já tady mám dokonce knížku, na základě který jsem začal kouzlit. Já vám ji můžu ukázat někde. Tak se ještě šoupnu maličko. A v kolika letech tě to byla nějaká sedmá, osmá třída. Mm-hmm. A tady ta knížka je hrozně zvláštní. To je z nějakých 90. let, můžeš se podívat. To je tak hezky napsaný. Elitní kouzla, Ing. Miloslava Trnky. Protože pan Trnka vlastně byl jeden z prvních takových mluvících kouzelníků, protože tenkrát byly různý ty variété a spíš se kouzlo na hudbu. A tohle byla jedna z mých, nebo úplně první kouzelnická knížka. A zajímavý na tom je to, je tam několik kouzel dokonce i vysvětleno, ale zajímavý je to, že já do dneška žádný kouzlo z toho neumím. Jsou příliš náročná, nebo? Nejsou, ale s tím, že já jsem věděl, že chci dělat tu mikromagii a to je všechno jako jevištní. No. Mm-hmm. Ale jevištní kouzla dělám, ale je to takové jako trošku old school, ale je to hrozně pěkně napsaný. A takže tebe vzala knížka, nebo že jsi někde viděl někoho, že kouzlí? A protože jak byly takový ty, asi možná si pamatujete, v 90. letech chodili občas do škol takový ty letáky s takovou tou nepovinnou četbou. No a v té nepovinní četbě byla tato knížka. A pár lidí si opravdu objednalo, těch žáků, ale jedinej já jsem nějak u toho vydržel. A měl jsem jako i civilní zaměstnání chvilku a tak, no, ale... A to bylo co? To bych... Kdyby jsi byl civilní zaměstnání voják. Protože ono to nevychází, že jo? 25 let a je to od roku 2008. To sám se usvědčíš prostě, rozumíš? No. Tady to nikdo nepřepočítává, kromě Markéty samozřejmě, která je chtěl pes si, na čísla. Chtěl si něco s číslama. No. Tak teď jsem to sám počítal, že to nevychází, jo? No, tak vydá. No. Prostě dejte si na něj pozor. Ve všech ohledech. Já jsem dělal na jednom úřadě, ale nevím, jestli to mám říct, protože by všichni odešli. Proč by odešli? No, není to úplně oblíbený úřad. No. Finanča? No vidíte, vy jste kouzelníci. To je telepatie. Neodešli. Máš dobrý diváky? Ne, dneska tady jsou jenom kontroloři. Jako. Já jsem tenkrát vlastně na tom finančáku, nebo ještě před finančákem jsem dělal na probační a mediační službě. Což jsou, ví to někdo, co to je? To jsou vlastně, zařizují alternativní tresty pro prvotrestance. Aha. A dělají obecně prospěšné práce, vlastně zařizují. Nepleťte si to s veřejně prospěšnýma prácema, to je něco jiného. To dělá zase pracák asi pro nezaměstnaný.
ale to jsou jako tresty pro prvotrestance. No. Prvotrestanec, to jsou tak krásná slova. Pak je druhotrestanec? No, no, ten už většinou jde do vězení. Aha. No. Ale většinou to bylo, že se optimalizuje vždycky jeho vzdělání k tomu trestu, že byl třeba inženýr, projektant a dali mu nějaká obec, mu dala vyprojektovat něco místo nějakého trestu. A mezi tím si tak jako jsem tam zakouzlil, jo, někde? No, do toho jsem vlastně studoval ještě vysokou školu a o víkendech jsem jezdil kouzlit, takže bylo to hrozně náročný. A pak vlastně jsem tu školu dodělal a moje vedoucí chtěla, abych tam vlastně přebral ten obor nebo to oddělení jako vedoucí, ale v tu chvíli já jsem dal výpověď vlastně. A to byla jaká škola? Já jsem dělal ekonomku. Mm-hmm. A jako na svoji jenom takovou trošku obhajobu vlastně jsem s daněma vůbec neměl nic společného. Jo. My jsme kontrolovali dotace ze státního rozpočtu. Jo, takže my jsme kontrolovali dotace. Dobře, ne. Ano, správně. A i pak z Evropské unie, ale to bych radši jako nerozebíral. Že bychom úplně změnili téma toho večera. A by nám teďka vyprávěl o těch dotacích. Psal jsem na to i vlastně pak závěrečnou práci. No a já vám řeknu, že prostě, když jsme se potkali a hadí žena nás seznámila, tak Štěpán udělal takových pár triků jen tak mezi řečí u stolu. A mě to opravdu zneklidnilo, protože jsem začal pozorovat tu druhou ruku, aby mi neodvedl pozornost. Pořád jsem něco sledoval, ale koukal jsem na to hodně zblízka. Tak jsem zvědav, jestli dneska takhle z boku něco uvidím. Ano. Protože tam se odehrálo pár věcí, které mě zneklidnily. Já bych možná ještě, Jardo, ukázal tady ten obrázek, aby jsme vůbec věděli, kde se budeme pohybovat dneska. Pojď na to. Jo. A to je pravda, ať lidé vidí, že tematické okruhy jsou docela široké. Protože když člověk řekne moderní magie, tak ne každej pejsek. Co? Pozor, máš tam magickýho... Tak jako mizí v té černé tý. No, v kouzelnici taky používáme barvy taky někdy. Takže moderní magie, co si pod tím máme představit? To je vlastně artistický umění, jsou to kouzelníci, iluzionisté a dejme tomu nějaký eskamotéři, jo? Asi jsme to pochopili všichni, ale jako jsou mezi tím nejasné hranice, kam vlastně až můžeme zajít. Jo? Představte si, že tenhle ten první kruh je náboženství. Tady máme moderní magii, moderní magie. A tady ten kruh, řekněme, máme magii jakoby nadpřirozenou. Jo. To znamená? Jo, já řeknu. MN. Magie nadpřirozená. A teď se vlastně pobavíme, co kam patří, ale otázka zní, vlastně všechny tři kruhy, Jardo, nevím, jestli na to vidíš. Vidím. Tak tady má jeden průsečík. Jo, já vám zkusím ještě teda, co je magie nadpřirozená, tam patří různý šamani, astrologové, dejme tomu. A vlastně cílem té nadpřirozené magie historicky bylo třeba ovlivnit počasí, jo, nebo ovlivnit úrodu, jo, a tak dále. Ale jestli vás někoho napadne, co je tady ten průsečík, co mají všechny tyhle ty tři náboženství, jsem to udělal obrácně. Nadpřirozená magie a moderní magie, co myslíte, že mají společného? Kouzla. Kouzla? Ano. Tajemství někdo volá? Tajemství a zázrak. Zázrak někdo zázrak, říká? Zázrak. Co ještě by to mohlo být? Víru. No. Víra, ano. Správně víra. Takže tady je víra. Tady je víra. Protože vlastně nejhorší taková jako potupa pro kouzelníka je, že když někdo řekne, že tomu nevěří a jde pryč, to vlastně bez té víry ta moderní magie nefunguje. Jo? Ačkoliv sem spadají iluze, triky, klamy a tak dále, tak stejně ta víra tam figuruje, protože ten divák v tom přítomném okamžiku tomu musí aspoň na chviličku věřit, že se to stalo. Jo? V náboženství jasná víra a v té nadpřirozené magii tam je určitá taky víra. Jo? Takže sem bychom dali určitý šamany, léčitele a tak dále. Ale podmínkou je, že když vás někdo léčí, nebo dělá někdo nějaký rituál, tady spadají hodně rituály, tak nějaký si můžeme ukázat, nějaký rituál. Mám tady rituál souznění. Jo? Takže pakliže tam nemáte tu víru, jo? Ani když jdete k doktorovi, když tam nemáte tu víru, nebo u toho léčitele, tak je to prostě k ničemu.
ta víra je v tomhle tom podstatná, jo. A ty hranice vlastně těchto těch oborů, my se budeme hlavně pohybovat tady, v té moderní magii, jo. Kdyby byly nějaké nejasnosti, klidně se hlašte, jo. Dovysvětlím. Ale budeme se pohybovat hlavně zde, jo. A já ještě se vrátím, už vím, co jsem chtěl říct vlastně. S tím okem? Ne, ne, ne. S tím finančákem. Tam jsem vlastně zjistil, že tý moderní magii jakoby něco chybí. Jo? Že vlastně tam bylo nad náma vlastně oddělení DPH. Tak já bych rád dělal takzvanou magii z DPH. Což je vlastně, stát? Což je vlastně magie s duchovní přidanou hodnotou. Ano, DPH. Duchovně přidaná hodnota. Protože po těch 25 letech jsem zjistil, že vlastně slovo moderní magie je tam taková trošku niance. Jo. Že když koukáte na internetu nějaký, třeba Instagramy, tam jsou kouzelníci taky, nebo YouTube a tohleto, tak kolikrát tomu opravdu ta magie chybí. Jo. Jedná se o nějaký vizuální trik, je to všechno pěkný, ale já po těch x letech cítím, že tam trošku ta magie chybí. Jo. Proto ty hranice nejsou definitivní úplně. A v podstatě spousta kouzelníků čerpá z efektů té nadpřirozené magie. Jo. Takže my se budeme pohybovat hlavně tady, ale já do toho zapoju i trošku to nadpřirozeno. Protože pak, když tam je ta víra, tak vlastně můžeme se pohybovat i tady. Jo. V tomhle tom já se moc nepohybuju, protože to náboženství, já tam mám trošku jako nejasnosti různý. A když jsme se s Jardou bavili na začátku, ještě jsme nezačali o tom Ježíšovi, tak třeba máme tady jedno z témat magie historických postav. A třeba Ježíše, když tady máme náboženství, tak vlastně Ježíše bychom mohli možná řadit i částečně sem. Jo, je to vidět? Částečně sem. Protože když udělal nějaký triky, že přešel po vodě nebo proměnil vodu ve víno, tak některé historické zdroje vlastně uvádí, že čerpal od egyptských kouzelníků tenkrát, protože magie je hodně tradičně pochází z Egypta. Ale mohl se samozřejmě pohybovat i tady, u té nadpřirozené magie. Já jsem s Jardou mluvil, že bych se k tomu Ježíšovi trošku chtěl vyhnout, ale prej nemusím. Jo. No ne, měl obavu, že by to nějaké starší diváky vykolejilo, že se jednalo o egyptského kouzelníka. Řekl jsi to naprosto přesně. Protože my jako kouzelníci bychom většinu jeho triků mohli vysvětlit. Třeba když řeknu chůze po vodě, to je jako pro kouzelníky už pokročilá věc docela, jo. Ale napadlo by, jak by to šlo udělat. Co myslíte? Mám jednoduché řešení, jak by to šlo udělat. Dokonce se o tom někde psalo. Mělčina? Voda byla zamrzlá. Jo, voda byla zamrzlá. Jo, tak to jde přejít, jo. Je to voda, ale jiný skupenství, jo. Tak. Takže my opravdu nevíme, jestli ten Ježíš spadá sem nebo sem, jo. To opravdu my nevíme, ale ty triky bychom dokázali vysvětlit, jo. Tady vlastně u té nadpřirozené magii třeba, nebo takhle, zeptám se, je tady někdo, kdo opravdu věří na tu magii nebo prožívá nějakou magii v každodenním životě? Vy, ano. Někdo? Tamhle, ano. Tady, jo, je tu pár. Protože já vám ukážu, že prožíváte tuto magii, tu nadpřirozenou. A tady hodně patří ty rituály. Jo, hodně mají třeba sportovci rituály, aby vlastně ovlivnili. Jo. Tady bylo cílem něco ovlivnit, něco kontrolovat, něco ovlivnit. Jo. Takže pakliže máte nějaký osobní rituál, víme, že třeba Karel Gott nosil tu každou ponožku jinou, že jo, na toho slavíka, víš o tom? Nevím. To zase nikdy nevšim. Ne. Slyšel o tom někdy někdo? Ano, tady někdo řekl ano. Jo, to někdo. Takže to byl jeho rituál. Sportovci mají rituály, že jo, samozřejmě. Máš nějaký rituál, Jardo? Já nemám úplně takový rituál, ale o sportovcích vím, že jsou často velice jaksi důkladní ritualisté, že mají buď to nějaký předměty, které chtějí mít u sebe, nebo třeba když vyhrává hokejové mužstvo, národňák,
tak musí sedět v určitém pořadí v autobuse a to se nesmí měnit, dokud mužstvo vyhrává, tak si nesmí sednout jinak. Přesně. A takovýhle věci třeba se tam dodržujou. Jo? Jo, tak to je jedna věc, aby jsme viděli, že každý z vás nebo z nás tu magii vlastně prožívá každý den. Jo? Protože tady je ještě důležitá věc a to je slovo proč. Proč ta nadpřirozená magie, když máme nějaký rituál, třeba pro štěstí, máme nějaký talisman. Zkuste se přihlásit, jestli máte nějaký talisman, třeba někdo. A to je, to je už toto, to už je toto. Jo, to už je ta nadpřirozená magie, protože snažíte se ovlivnit svoje štěstí, nějaký osud nebo nějaký život, aby vám to pomáhalo v něčem. Tak to už patří sem. Jo. Já jsem byl třeba dneska na svatbě a svatba je v podstatě obřad, je to rituál, takže to v podstatě taky patří sem. Jo. Takže to už je taky ta magie nadpřirozená, že vlastně ukážeme všem, že snad to bude fungovat nějak, že budeme štěstí. Někdy ty rituály moc nevycházejí, že jo, poslední dobou. Já se jenom zeptám, zvukaře, jsem takhle slyšet na dálku? Děkuju. Asi ne. Jo, jsem slyšet, nebo mám přidat? Jo, dobrý. Tak, kdo nezvedl ruku, že vlastně neprožívá žádnou magii? Kdo neprožívá magii? Výborně. Jo, někdo zve. Jo. Tak já vám dám ještě další důkaz. Trošku, jestli Jardo, můžu zabrousit do sexuální magie. Samozřejmě. No, nevadí to. Já přicházím s nabídkou. Já vám zkusím říct, jak vlastně vznikaly v Egyptě třeba harémy. Že to mělo velkou symboliku. Ten vládce, pokud měl hodně toho sexu, tak bylo to z důvodu, nevím, jestli to byla záminka, nebo jestli to byl opravdu reálný důvod, byl to jakoby rituál plodnosti pro ten národ, aby byla úroda. Čím víc měl sexu, tak se věřilo, že bude velká úroda. Jo. A někteří autoři píšou, proto vznikly tak, oni to mohli mít jako záminku. Teď mě běží hlavou, proč vše třeba byla neúroda u nás a tak. No, nic. No, ještě k té úrodě. Všichni znáte písničku Skákal pes přes oves. Víš, jak to vzniklo? No, někdo to asi zaspíval. Vlastně to skákání, některé kmeny, nebo i v tom Egyptě, vlastně skákali přes různý pole, aby byla ta úroda. Jo, to byl vlastně symbol Skákal pes přes oves. A to mělo tu symboliku té úrody. Mm-hmm. Jo. Takže nejenom ty harémy, ale různý se dělaly písně a obřady, kdy se skákalo přes různá pole, nebo jak se říct, záhony, nebo jak to říct, rozumíme si. Jo? A to byl rituál vlastně té úrody, jo? Ale abych to ještě řekl, co určitě všichni prožíváte, jo? Abych to teda dokázal, že ta magie opravdu je v každém životě u nás, tak vlastně, kdybychom technicky vzali jako ten sex, jo? Si to můžu také říct. Ještě? Tak vlastně, kdyby to probíhalo jako třeba v kravíně. Jako počkej, že jako lidi by se milovali v kravíně? Ne. Myslím jako ten proces. No tak to je inseminace. No. Kdyby to takhle jako fungovalo u lidí, tak to teoreticky stačí. Ale nestačí. Proto je tady ta magie. A proto jakoby před tím sexem něco děláme, nějaký rituál. Jakoby ta předehra. A to je právě ten rituál, někteří autoři to píšou, že vlastně i ta předehra je vlastně jakoby takový rituál té plodnosti. Kdo špatně udělá rituál plodnosti, tu předehru, tak se nedostane k tomu sexu. Takže pokud děláte předehru, pokud neznásilujete, tak už to patří sem, už je to rituál. Takže někdo se hlásí, že neuplatňuje tyto rituály. Pomalu se večírek stává intimnější. Čekali jsme triky a místo toho z nás tahá rozumy. Jo, jenom jsem chtěl ukázat, že ta magie je podstatná. No jasně. Nebo nesouhlasí s tím nikdo. No ne, Nikola Tesla. Ano. Že jo, Nikola Tesla, víte, jaksi genius, vynálezce, byl posedlý těmi čísly 369 a on opravdu dělal, než vstoupil do nějaké budovy, tak dělal přesný rituály, obcházel tu budovu přesně v nějakých počtech. Já si to nepamatuju, ty číslice, ale Tesla musel přesně přijít tudy, tolikrát se otočit, tolikrát vejít, aby
aby se dařilo to jednání. Jo? Takže třeba on, který byl velmi racionální genius, vynálezce, zároveň tohle to všechno praktikoval na vysoké úrovni. Je to tak, je to tak. Takže já jsem zase něco chtěl, jsem to zapomněl. Ono ti zase tak naskočí. Takže takhle. Takže jenom jsem chtěl říct, že ta magie opravdu tohle to všechno, ty rituály patří do tohoto kruhu. Jo? Jo, možná už vím, tady jsem si dovolil vlastně napsat, nebo tady bych napsal, jestli znáte třeba ty filipínský bezskalpelový operace. Ano. Tak to bych třeba umístil sem. Jo. Mezi mikromagii? Ne, mezi moderní magii a tu nadpřirozenou magii, protože my přesně nevíme, jak to je, ale pokud oni to dělají trikově, což by se dalo udělat, a ten člověk tomu opravdu věří, tak se to nadpřirozenou může stát. Jo. Opravdu ten výsledek to může... No a na tom funguje placebo efekt, že jo, třeba. Placebo je nádherná ukázka, kdy funguje něco jiného, než ta jakási domnělá fyzika nebo chemie. A sem bych ještě zařadil takovou jako věc, která možná bude k diskuzi, nebo jestli třeba někdo budete mít na to nějaký názor, tak já bych sem zařadil i peníze. Vlastně je to jakási iluze, která spadá sem, vlastně peníze nejsou ničím krytý. Jo? Už někde v 70. letech, ví někdo, kdy byla ten zlatý standard, nebo jak se tomu říká? Ne, to bylo dřív zrušeno. Ještě dřív? No, kdy to bylo? 63. Zlatý standard se to jmenovalo, nebo jak se to jmenovalo? Tak, no to je jedno. Tak je to jakási iluze, což spadá sem. Máme víru. Jediný, co to je, vlastně je to ta víra, že to má nějakou hodnotu. Jo. A vlastně tady vlastně je cílem něco ovládat. Jo. Takže ty peníze nás ovládají. Jo. Takže zařadil bych to někam sem, třeba i ty peníze. Jo. Takže kdo používá peníze, jedná se taky určitou magii. Protože tady ještě jsem zapomněl důležitou věc. Jo. Tady cílem té nadpřirozené magie je něco ovládat. Vlastně nám to umožňuje to, nebo tím starým šamanům, kouzelníkům, mágům to umožňovalo něco, co to náboženství neumožňuje. Protože Bohu vlastně jakoby nemůžete přikazovat. Jo? Ale magii můžete přikazovat nebo ovlivňovat jiné, nebo osud přírodu, aby se něco stalo. Jo? Bohu nemůžeme přikazovat. A takže tady vlastně je důležitý slovo ovlivňování. Jo? Já to tady napíšu nějak. Nebo nějakou šipku jako ovlivňovací. Ovlivňování. Tady jde hlavně o ovlivňování. Tady jde hlavně o uctívání. Uctívání. A tady jde hlavně o zábavu, umění. Vlastně je to umělecký obor, jo? Takže napíšu umění. O umění. A zajímavý třeba tady na té moderní magii, když koukáte nějaký kouzla, tak výsledkem je navození přítomného okamžiku. To je hrozně důležitý. Jo? Protože opravdu, když toho kouzelníka sledujete, nemůžete myslet na nic jiného a opravdu jste v tom přítomném okamžiku. Já opravdu vidím na těch lidech, jak opravdu to pozorují a jsou myšlenkama jinde úplně. A ještě jsem něco chtěl. Snad si vzpomenu potom. Teď nejsi úplně v tom přítomném okamžiku. No. Právě jsem byl a odskočil jsem trošku. Odskočil. Tak udělej nějaký kouzlo. Dobře. Udělám nějaký kouzlo. Přesně nějaký udělej, aby zase to vypadalo, že budu povídat. Ne, já jsem chtěl, aby Štěpán hodně povídal, protože mě překvapil právě, jak o věcech přemýšlí, jakým způsobem promýšlí v širších souvislostech svoji práci a celý ten obor. A to mě na tom potěšilo. To jsem chtěl, abychom si mohli uvědomovat tyhle ty souvislosti. Peníze, krásný trik. Dneska to stačí, že koukáš na ten monitor, tam jsou nějaký číslice. Jo, už vím, už jsem si vzpomněl. Máš to vidí, no. Už jsem si vzpomněl. Tady jde o umění, ale jde i o nějakou iluzi. Jo. To znamená, jinými slovy, řekněme, že by šlo o nějakou jakoby lež. Jo. Ale zkuste se přihlásit třeba, kdo si myslíte, že pravda je dobrá a lež je špatná.
Kdo má tento koncept v hlavě? Má to někdo? Já jsem to měl hrozně dlouho teda. A měl jsem sám... Nikdo! Nikdo, výborně. Co je to za lidi tady pro hlavě? Já jsem s tímhle měl docela dlouho hrozný problém, že jakoby těm divákům lžeme. Jo? Existuje kouzelník Jerry Andrews, která se mu stala v dětství nějaká lež, jako něco fakt špatného. A je kouzelník a rozhodl se, že vlastně celou tu svoji kariéru kouzelnickou bude říkat lidem jenom pravdu, že nebude lhát. A ku podivu tu lze. Jo. Ale ta podstata jiná. Jo. Podstata jiná. Když jsme teda, nikdo se nepřihlásil, tak zkuste teda, já se vás teda trošku vyzkouším, jo. Zkuste, jestli by někoho napadlo nějaká lež, která je vlastně dobrá. Podklady pro daňový přiznání. Ještě jednou? Podklady pro daňový přiznání. Já je to lež, to zákon umožňuje, ne? Tady, Markéta. Třeba když někomu diagnostikuju rakovinu a já si budu říkat, není to pravda, jakože jsem v pohodě. Je to takzvaná milosrdná lež, ano, výborně. Co ještě vyšlo? A dárky nosí Ježíšek pod stromeček. Ano. Ale to je pravda. Teď jde o to, ale dejme tomu, ano, děkuju. Ještě někoho by něco napadlo? Možná děti nosí čápne. Jo, dostáváme se trošku na hranu, jakoby už filozofickou. Jardo, napadlo by ti něco? Jako prospěšná lež? Ano. Udalí. To máte z těch novin, že jo, co se to dělá. To byl nějaký předvolení. Obecně, když sami sobě lžeme. To je pravda, ano. Jiná třeba, jako co není objektivně možný, ale já budu jakoby si sobě lhát, že to možný je, prokáže. Ano, děkuju. Třeba, že něco cítím, ale řeknu si, že to dělám, protože je to správně. Ale není to jako, že to cítím. Já vám řeknu jeden příklad, naprosto konkrétní třeba. Jestli znáte u přechodu pro chodce, takový ty optický retardéry, takový ty jehlany třeba nebo něco takového, tak to je vlastně lež, jakási iluze, která vlastně donutí zpomalit to auto. Jo, zase jsme u dopravního okénka. A to je vlastně lež, vlastně není to tam. Já tady mám třeba v ukázce na počítači, kde byste určitě zpomalili a je to lež, jo. Tady mám... No, nebo ten ano, nebo ano, děkuju. A ten je dobrý, on se dívá do očí pořád. Ten papírový policajt, znáte ho, jak tam stojí a úplně vás takhle sleduje. Tomu neuniknete. Doufám, že kouzlo se podaří teďko. No ale je to prospěšná. Já to zkusím zvětšit. Vidíte to vznášející se přechod pro chodce. Jo, toto je ukázka, toto je lež. Není to pravda. Ty kvádry tam nejsou. Ale určitě byste zpomalili. možná i zastavili. Ne, to je opravdu, je to nakreslení. Já vím, ale když tam pojedu po druhý, tak... No, jo, je to možný, ano. Je to možný. Tak desetkrát. Je to možný, no. Ale rozumíme tomu, co máš na mysli. Je to lež, je to něco, je to forma iluze. Já ještě řeknu jednu věc. Ono... Cože? Že to je špatná fikce, má to špatně stíny. Co, no, to je možný. Když se podíváte na ten stín, tak je vlastně špatně, že jo? Takže vy byste jela... Já jsem to nekreslil. Ale si vidíme nějaký stíny jinde. Kdyby to... Je to velmi komplikovaná, teď aby to byla debata. Co je delší, vzducholoď nebo její plný stín? Znáte to, tu starou otázku? Vzducholoď je delší než její plný stín. Slunce je obrovské a ty stíny se zkracují. Takže, pak když tady svítí slunce, tak je to v pořádku. Tato vize. Ono nesvítí jako z jedné strany. Ono svítí, může svítit jakoby z obou stran. Pozor na to. Ale při takhle nízký vejšce by to nebylo takhle vidět. Muselo by se to vznášet ještě vejš. Takže to je jenom takový příklad lži, která vlastně může pomoct. Jo. A samozřejmě lež funguje jako jakési sociální mazivo, že paradoxně lidi, kteří více lžou, jsou více oblíbení. Nebudu jmenovat, jo. Ale tady bychom spíš možná použili slovo klam než lež.
Jo, ano. Jenom kdybychom to chtěli jakoby cizelovat. Iluze taková, no, no. Něco takového, ano. Optický klam. Jo, jenom takový příklad, že i ta lež, a tím chci částečně jako tady tak trošku obhájit toto, protože tady vlastně je ta lež, ten trik, ta iluze, ale vlastně skrz tu lež, iluze, my tady děláme to umění a vytváříme nějakou jakoby krásu nebo zážitek. A to je hlavně podstata zde, že my kouzelníci vytváříme jakousi lež, ale chceme, aby to byla hezká lež, je tam třeba i nějaká hudba, nějaký for a tak dále. Takže to je podstata tohoto. Jo? Já znám výborný třeba trik s penězi, kdy třeba ty máš peníze v bance, oni ti tam dávají třeba úrok 1,5%, a když ty si chceš od té samé banky půjčit peníze, tak máš třeba úrok 10%. To je fantastický trik a někteří lidé dokonce věří, že tato lež jim pomáhá. Protože si půjčí ty peníze. No ale je tam ta víra. Jo. Je tam ta víra. A přitom jednoznačně jste oškubání. To by vám mohl pracovník finančního úřadu potvrdit. Máš nějaký trik s penězi? Ale bez dokladu. Něco tady mám, ukážu teda jedno rychlé kouzlo, protože tato magie se pak rozděluje ještě na vyšší a nižší magii, ta nadpřirozená. A vlastně ta nižší magie, to byla magie jakoby spíš ku prospěchu jednotlivce. A ta vyšší magie byla spíš ku prospěchu života jako celku, třeba pro tu úrodu nebo ovlivnění i počasí třeba. Nemuseli být třeba ty kouzelníci ani ve straně a ovlivňovali počasí, jo, třeba. Uděláme teda kouzlo s penězma a můžeme ho rozdělit, jestli chcete vidět, jako kouzlo nižší magie nebo vyšší magie. Vyšší. Obě. Je tady někdo, kdo by chtěl vyčarovat nějaký prachy? Tady. Jste byla první, vy jste byla druhá. Tak vy první, teda jsem viděl. Tak zkusíme teda udělat jedno kouzlo. Já se vás zeptám, jo. Já Jardu tady nechám zkontrolovat klidně bankovku, jestli je pravá. Klidně proti světlu se podívej. Ano, má i ten tlustou čárku, ne tu tenkou. Je to platná bankovka. Já doufám, že mě bude vidět. Takhle ty bankovky ukážu. A otázka zní, víte, za co bere kouzelník 4000 korun? Nevíte? Tak je to za A, za půl minuty v kasínu. Nebo za přídavek na plyn od státu. A nebo za jednu vteřinu. Co myslíte? Za jednu vteřinu, tak koukněte. Takhle dobrý ještě nejsem, ale já to teda zkusím. Doufám, že sem všichni vidíte, já jenom mávnu. A za jednu vteřinu skutečně tady máme 2, 4, 6, 8. Vidíte, úplně bez dokladu, podívej, že pravá. A je to tím... v pořádku, děkuji. Ty se s Jardu ale nepřihlásil, jo? Takže, aby jsme udělali tu vyšší magii, tak kdo se hlásil? Já. Teď nevím, jestli to překročím. Pro vás. Takže to byla ku prospěchu ostatní magie, jo? Něco si píte. No, jak nepřihlásil? Já teď mi řekněte, jestli tomu rozumíte. Ne. Že on takhle platil přímo... Já mám, nepotřebuju tomu ani. Já jsem byl u toho, kdy on takhle platil číšníkům. Jo, jim takhle přetáčel při placení peníze. Podívej jenom, co? Ne, počkejte, ne. Jo, okamžitě... Občas platím i kartou. Myslím třeba žolíkem. Nebo SM listovým, jo, to je jedno. Tak, ale Jardo, já jsem chtěl ještě navázat na tu slepotu z nepozornosti, protože ještě slepota vůči změně. To je dobrý, jak... Jo? Cože, co jste chtěli? Co chcete říct? Musíš si říct, Frank. Jste... Já to jsem neměla, mě to uteklo. Vy jste se taky hlásila? A co vám uteklo? To je 4000 jsem měla na začátku, 4000 jsem rozdal, já jsem na svým a pomohl jsem. Vy jste to neviděla, co se stalo? Ne, tak neviděla, ona byla pro to víno, ale... Jo, takhle. To je... jsem to byla já, protože já říkám, že to funguje... se musím hlásit včas, že musíš se mě říct. No, funguje to jenom jednou za den, bohužel. Čtyři tisíce jsem měl, čtyři jsem rozdal, já jsem na svým, já jsem spokojený. To je dobrý.
A kolik ti zbylo teda? No 4. 2000. Zase máš 4. No. Takže u mě dobrý. Je to v pořádku, měl 4, máš 4. No. A je to. Pojď udělat ještě něco, ať tě všechny úplně už zmateš. Pak ještě navážu na tu slepotu vůči změně. Jo, ještě udělám, připomeň mi to ještě tak. Slepota vůči změně. Ano, ano. Tak uděláme teda jedno kouzlo, jako je rituál. A uděláme takzvaný rituál souznění, který jsem chtěl udělat úplně na začátku. A nějak jsme to prokecali trošku, ten začátek. Tak dámy a pánové, Štěpán Šmíd a začínáme dnešní večer rituálem souznění. Protože nemohli dělat tyhle ty časový posuny v rámci večera s kouzlením. K tomu se taky dostaneme časový posun. Jestli je cestování v čase nebo ne. No já dovedu cestovat jedině v čase. Já to jednu nevím. Sekundu za vteřinu. Co? Jednu sekundu za vteřinu. Sekundu za vteřinu jedu. Vlastně tam. Jardo, ty mi nahazuješ témata, já nevím, kde dřív začít. Musíš kroužit pořád. Dobře, budu rotovat. Tak, mimochodem rotace byl taky určitý rituál, protože tím se ty kouzelníci šamani kdysi dostávali do takzvaného extatického stavu. Ano. To víte, že děti rotujou, že houpou se, takže pokud jsi zmínil rotaci, tak pokud někdo rotuje rád, tak to je taky magie. No? Tak Jardo, uděláme rituál. To jsou čínské mince na věštění knihy I Ching. Ano. Jestli uhádneš, co tam je napsáno na těch mincích, jo, ale to není podstatné. To neuhádnu. To nevadí. Tak, počkej, tahle je úplně jiná. Tak bych to mohl i uhádnout, že to přečtu. To je půl dolar. To je půl dolar. Já teď jenom můžu ti to dát trošku to. Já to pošlepnu trošku sem, aby... Jo, ještě jsem chtěl říct, když jsme u těch skleníček, a to musím říct, jak to zapomenu, jo. Když jsme u té slepoty z nepozornosti, jestli si pamatujete, jak jste koukali na ty noviny, tak ještě do praxe jedna věc, co si můžete sami vyzkoušet. Jo. Za mnou přijde třeba někdy nějaký divák a něco se mě ptá a dámy v podstatě, já mám svoji skleničku a on má svoji skleničku a kouká na mě, něco spolu řešíme. Se svojí. Ne, v obráceně. Já se napiju z jeho skleničky a tím, že jak je na mě zaměřený, tak on si to vůbec nevšimne. Můžete si to někdo zkusit třeba v hospodě, když budete fakt se bavit něco, co vás zajímá. No, už si to držíš. Tak. Já bych myslel, že tady bude něco jako nebe a země a tady, že budou nějaký 4 elementy základní. A já to ještě dopovím tohleto rychle, hned se k tomu dostaneme, protože jsi ve střehu, protože potom je, to si opravdu můžete sami... Možná změníš profesi. Možná po dnešku, když jsem viděl, co s těma prachama. Tohle s těma dvěma skleničkama je to taková jako varianta pro začátečníky, ale je takový varianta pro pokročilý, kdy vlastně vy tam nemáte tu skleničku, když si přineste skleničku jenom von, přinete si sám skleničku ten nějaký váš kamarád, povídáte spolu, normálně se mu napijete z té skleničky, on to vůbec nepozná. Jo, ale už je to trošku pokročilejší. Můžete to zkusit třeba někdy. Jo. Povedlo se mi to xkrát, jo. Nevěříš? Věřím. Jak ti věříš? Teď si říkáš, že budeš říkat jenom pravdu. Jo. A že lež je neprospěšná. No, občas jsem řekl, že řeknu něco jako jinak a nechám to jenom tady. Tak co je tady napsáno? Nebo nějaký štěstí? Já bych tam dal nebe, země a nějaký 4 základní elementy. Dobře. Tak... Je to moje, tadle? Neprohodil jsi to? Ne, já mám méně, neboj. Tak, takže ty mince dáme stranou. A já tady mám takzvaný ESP symboly. Slyšel někdo ten výraz ESP symbol, Zennerovy karty? Ne. S tím se kdysi testovali přenosy myšlenek. Že třeba jeden člověk byl v Americe, jeden v Evropě, jeden dokonce v nějaký ponorce někde v moři. Ano. A ten člověk myslel na nějakou kartu a ten druhý se pokusil... jako uhádnou. Prej pravděpodobnost byla 7 z 10, ale nikdy to nebylo úplně vědecky potvrzeno, nebo přijato, řekněme, jo. Tak, a my s těma kromě vojenských kruhů. Ano, ano. A my s těmahle kartama uděláme takzvaný rituál souznění. A já vám řeknu symbolicky, co tyhle symboly znamenají, jo. Tohle dneska je
den Země, že jo? Ano. Takže tohle může být symbol Země, může to být taky symbol vesmíru, protože kruh vlastně nekončí, vesmír taky ne, i když možná končí. Víš, kde by mohl končit vesmír? Já to se bojím říct. Takže víme, dobrý. Dobrý. Může to být v konečníku, jo? Tam to končí všechno. Jo? Ne, vesmír končí v nekonečníku. Nekonečníku. Takže tohle, no to trošku vypadá jako ten nekonečník, že jo? Mohl by. Tak. Že tady máme tu sexuální magii pořád. Tak, tady máme symbol středu vesmíru. Jo. Ten může být v podstatě kdekoliv, protože nekončí, tak může být třeba tady na stole. Mm-hmm. Tady máme symbol vody nebo symbol času, mm-hmm. protože čas plyne jako voda. Tady máme symbol, co myslíte tohle? Co je tohle za symbol? No. Tak přátelé, to je symbol čtverce. Jo. Zahrada, anebo to může být takový symbol zapomnění, čili okno. Jo. A tohle je symbol... Ne, tohle je symbol vyhaslé hvězdy Sovětského svazu. Jo. A ty samý symboly jsou ještě zde. A dohromady 10 karet. Jo, dohromady 10. Ano, ty samé symboly vidím. Dohromady 10 karet, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, dohromady 10 karet. A teď jde o ten rituál souznění. Jardo, já tě poprosím, já to nejdřív takhle trošku proházím ty karty, na nich moc, jde to blbě. A tebe ještě poprosím, abyste neřekli, že to je nějaká matematika. Někde to sejmi takhle ty karty. Tak já je přeložím. Abyste si neřekli, že to bylo domluvený, tak to sejmi ještě jednou. Trošku se, tak. A teď tuhle hromádku sejmi ještě takhle sem. Jako, aby byly tři, jo? No, tři, na třetiny. A takhle je sejmeme. A ve vesmíru jsou vlastně dva základní elementy. Jedna strana je toho vesmíru takzvaně viditelná a jedna neviditelná. To jsou třeba různý ty energie. Jo? Takže představte si, že tady je ta neviditelná část. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A tady je ta viditelná. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Ale aby to bylo napínavý, tak já to... Co? Nic. Dobrý. Já to otočím, aby to bylo napínavý, abych se nemohl nějak odchýlit nebo něco. Teď vem tyhle ty čtyři mince a my ty karty budeme dál míchat. A já tě teď poprosím, nějakou část mincí polož sem a nějakou sem, nebo můžeš všechny čtyři na jednu stranu, je to na tobě. Dobře, tak takhle dám. Takhle, jo? Dvě a dvě chceš, jo? Ano, já chci dvě a dvě. Můžeš tři a jedno, nebo... Ne, já chci dvě a dvě. Takže podle toho, jak jsi to rozmístil, tak to ještě zamícháme, jo? Já vemu dvě karty odsuď, mm-hmm. raz, dva, a dvě karty vemu odsuď a tak, jak jsi to určil, tak je zamícháme, jo? Mm-hmm. A když se podíváme, tak tady na tom místě, tak, jak jsi to sejmul, tak, jak jsme to odmíchali, tak tady to nejde. Máme stejný karty, takže souzníme. Ale já chci ukázat, že kdybychom míchali o trošku dál, tak samozřejmě jsou tam jiný karty. Mm-hmm. Jo? A teď tě poprosím. Vem, jedna nám teda vyšla, vem tyto tři mince mm-hmm. a polož zase nějaký sem, nebo všechny tři na jednu stranu. Takže tady dvě, takže tady odmíchám. Jedna, dvě a tady pouze jednu. Ano. Tak, podíváme se na to. Skutečně taky souhlasím. Jo, kdybychom míchali trošku dál, tak už to nesouhlasí. Jo. Tak, zkusíme dál. No tohle už, ale... Sejmul jsi to dvakrát, třikrát, vem dvě mince a polož buď dvě sem, nebo jednu a jednu, je to na to. Takhle teda. Teď už sázím dvě tady. Tak a skutečně taky souznění funguje. Tak a teď polož pouze jednu, buď sem nebo sem. Tak, odmícháme jednu, podíváme se, taky souhlasí, jo. Takže Jardo, jsme naladěni, my jsme se totiž objeli. A tyhle ty dvě? Teď si můžeš ještě Jardo vybrat. Mám je ještě mezi sebou prohodit, aby jsme je zamíchali? Ano. Uvidíme, jestli bude souhlasit. Neuvěřitelné přátelé souhlasí. Samá voda. Teď to někdo vysvětlujte.
Protože my jsme se napojili vlastně na sebe, tím obětím vlastně, a to už bylo to napojení, to souznění. To by pro mě bylo vysvětlení. Jo? Je to tak. Ale Jardo, já jsem se chtěl dostat ještě k tomu... nepozornosti? Slepotě vůči změně. Slepota vůči změně, jo. Kdyby někdo měl nějaký dotaz, kromě toho, jak se to dělá teda, jo, tak klidně řekněte, co by vás třeba zajímalo a... No jak se to dělá, jste viděli všichni. No. Tak klidně řekněte, téma je úplně volný, máme sice nějakou strukturu, ale nemusíme se toho držet. Ale chtěl bych ještě tu slepotu vůči změně. A ty jsi tenkrát říkal někde v nějakém videu, nebo i Pierre to říkal, že vlastně ten režisér Buñuel vyměnil v průběhu filmu herečku. To je posledního film. A většina lidí si toho nevšimla. To je předmět touhy. A ten tajemný předmět touhy se jmenuje ten film. Poslední film Luise Buñuela. A on se během natáčení pohádal s herečkou a prostě ji přeobsadil. A ten film ve výsledném tvaru vypadá tak, že prostě tam se ty dvě různé herečky střídají v té roli. A to tak, do té míry, že třeba jedna z těch hereček vejde do koupelny a z koupelny vychází ta druhá ve stejném kostýmu. A já jsem byl na tom filmu s kamarádem, skončil film a já mu říkám, to je síla, co? A on, co? Já říkám, no ne, že to hrajou dvě ženský, že ho, tu jednu. A on, kterou? On vůbec nepostřeh, že to hrajou dvě herečky. Přitom já jsem viděl jednu Španělku takovou, jakoby tmavší, a jednu takovou vyzáblejší intelektuálku francouzskou, tak jako pocitově. A evidentně jsem právě jako si říkal, no to je drzost, ten Buñuel. Španělka vyšla do koupelny, francouzka vyšla z koupelny a tak. A ten můj kamarád, který nevěděl, že ty herečky tam jsou dvě, vůbec to nezaregistroval. A to je ta Já se pokusím vysvětlit, čím to vlastně je. A k čemu to může být důležitý. Kouzelníci teda s tím úplně nepracujou. Jeden můj kamarád, který napsal vlastně knihu o pozornosti, tak mi to včera vysvětloval. A pokud vy nemáte přímý porovnání, jeden okamžik, sebe. Tak to vlastně velmi, velmi špatně poznáte. Jo? Takže tohle se údajně občas u filmu používá, mi říkal. Nevím, jak tady třeba v Čechách, ale prej se to občas stane, když... Já hrávám místo Bartošky. Nemělo by to být, pozor, důležitá věc, nemělo by to být jako u známých herců. Tam to moc jako nefunguje, protože ty lidi vědí, jak ten člověk vypadá. A nemělo by to být u hlavních postav úplně. No. Nevím, jestli ta herečka byla hlavní postava. Byla. Jo? To byl ten tajemný předmět. A stejně to nepoznali, jo? To byla ta hlavní ženská. A stejně to nepoznali, jo? No nepoznali. A tak ten Buñuel, jeho filmy jsou vůbec jako magické a zvláštní. Já vám řeknu ještě takový příklad, že dělal se údajně takový pokus, co mi říkal autor té knihy, kdy člověk šel na přepážku na poštu nebo do banky a představte si, že tady je někde okýnko a zároveň s ním pod tím okýnkem podles nějaký jiný člověk, který mu byl trošku podobný, ani nebyl stejně oblečený. Jo? A vlastně ten člověk přišel k tomu okýnku, dal tam občanku, že si jde vybrat peníze a všechno to proběhlo a měl něco podepsat ve finále. Teď mu upadla tuška, on se sklonil pro tu tušku, vyskočil ten druhej a ta úřednice to vůbec nepoznala, normálně mu vyplatila peníze, jo, podepsal to někdo jiný a odešel. Takže to je ta slepota vůči změně. Že pokud opravdu nemáme v porovnání v jednom okamžiku ty dvě osoby, tak to nemusíme poznat. Týká se to některých státníků například? Já bych ještě, určitě znáte všichni takový ten, ty jsi o tom tuším taky někdy mluvil, ten gorila. No jasně. Já to schválně pustím tady. Budete počítat nahrávky, jo? Jo, jo, jo. Se trošku pošoupu. Kolik nahrávek provede mužstvo ve světlém tílku? Jaký tam mají na sobě? Kolik, všichni zkusíte spočítat, kolik, zná to někdo tohleto, ten s tou gorilou, to video? Házej tam míčem. Házej míčem, ano. Je to, ano, ano, je to starý video, myslím z roku 99 nebo kolik. Je to starý pokus, jo, poměrně starý pokus, jo. A
tady, slepota z nepozornosti ještě. Tak. Tak a teď počítejte, jo? Kolik bude přihrávek? Tak, perfektní. Kdo si všimnul ty gorily? Skoro všichni, jo? Protože jsme o ní mluvili, jo? Ale tam jsou ještě trošku jiný fóry. Kdo si všimnul, že jedna hráčka odešla? Černá. Všimli jste si toho? Kdo si nevšim? Jo, tak asi půlka nebo víc. A kdo si všim, že ta opona měla jinou barvu? Všimli jste si toho? Jo, tak někdo řekl červená, tak jste si to všiml, tak já to pustím znova. Tady od začátku. Uvidíte to, až přijde ta gorila. Víte, přichází gorila, vy koukáte na gorilu a opona se mění. Jo, a kdo neviděl, tak během toho před chvilku, já to dám zpátky, vy jste teď koukali a stejně jste si nevšimli, že jedna hráčka odešla. A to je ta slepota z nepozornosti. Ačkoliv se tam něco změnilo, tak pořád se jedná o slepotu z nepozornosti. Včera jsem tohle zrovna konzultoval, o co se jedná. Jestli to je slepota vůči změně, anebo slepota z nepozornosti. Je to slepota z nepozornosti, protože vlastně není tam ta časová prodleva, jakoby. Jo? Že někdo vyskočí od něj, nebo přijde ta herečka do koupelny, chvilku tam je to a vyjde to, další jiná. Jo? Takže tady není ta časová prodleva, pořád se jedná o slepotu z nepozornosti, ačkoliv tam je změna. Jo? Včera jsem se speciálně na to ptal autora. Jo? Takže koukněte. Přijde Goro a tady odchází. Jo? Takže tady je další důkaz toho, jak lidský oko jak je snadno oklamatelné. Jo? Je to opravdu hlavně opravdu pozor na to v té dopravě, protože teď zrovna tamhle kamarád Pavel, byl jsem ho minulý týden vyzvednout v Letňanech a teď jezdí ty motorkáři, stojím na křižovatce a najednou vidím trojitý salto zpěti vruty, jo, motorkář, motorka úplně na kousky, tak jsme ho tam fixovali nějak a to samý Petr vedle cyklistů, že jo, jo, a to je opravdu. Když počítáte tu rychlost, tuhle nedokonalost, a teď třeba ještě má tu helmu, tak on opravdu vidí tunelovitě a teď mu tam vjelo nějaký auto. A hlavně ta rychlost tam má. No, hlavně, no, když si vezmete toto nedokonalost a ještě tu rychlost, a teď třeba ve tmě, jo, nebo nedávno jsme byli s Tygřicí loni někde, jsme byli trénovat takový kouzla s ohněma u jednoho kamaráda za Prahou a byli jsme svědky takový jako dost nepříjemný nehody nějaký jiný paní, co tam jela se srnkou. A takže vlastně i večer je potřeba přizpůsobit tu jízdu, protože opravdu jedete rychle. Já jsem měl před x lety spousta nehod jako se zvěří. A vytvořil jsem na to takový rituál, jestli můžu. No. Myslím, že paní veterinářka Králová, která tady byla kdysi, tak by to asi schválila. Protože loňský rok byl vlastně nejhorší, co se týče střetů aut se zvěří. Jo. Nevím, jestli to víte, ale od té doby, co se to počítá, tak loňský rok byl nejhorší. Já jsem teda žádnou nehodu loňský rok neměl, myslím se zvěří, což bylo dobrý. Přičítám to tomu rituálu. Já tady něco mám. Protože stalo se to, kdo je třeba teď citlivější na zvířata, tak neposlouchejte, že paní srazila srnku a ona byla furt živá, ona jenom měla něco s nohou, jo. Zavolali samozřejmě policajty a přijel myslivec a teďkon on vlastně řekl, paní ještě na ní hodila deku, jakože jí odveze třeba, nebo nějak někdo jenom ošetří nebo něco. No a přijel myslivec a začal tam křičet na tu paní, že nenahlásila, že je živá, že si nevzal pistol. No a teď my jsme zastavili s tím říct, jestli nepotřebuje pomoct něčím. No a my mu říkáme, nebudete jí tady střílet před náma přece tu srnku. A on jako, no nemám tady pistol, já se jdu podívat, jestli mám nějaký nůž tady aspoň. Takže
mě loni taky zemřelo nějaký zvíře, já taky jsem docela na to citlivý. A takže já říkám tygřici, hele, jdeme rychle pryč, protože já to neustojím, jako jestli on jí tady bude. Takže řekl, já se jdu podívat, jestli mám nějaký nůž aspoň v autě teda, jo. A teďkon teda, já jsem jí říkal, že nebudu ani zastavovat, jo, to, protože vím, že to bude špatný, jo. Že se tam někdo zhroutí, jo. A teď začal teda, ona tam ještě zastavila jiná paní, teď, protože se to tam řešilo, teď na sebe křičeli na toho myslivce a tak dále. No a tak jsme se rozhodli, nebo chtěli jsme se rozhodnout, že teda fakt měla jenom něco s nohou, jo. A byla otřesená, byla normálně živá. No tak na nás začal teda křičet, že ne, to jako nemá smysl nic, a šel prostě pro kudlu a začal ji vražit před náma. Ta srnka řvala, tohle je no hrozný, jo. Takže nakonec jako, já jsem si myslel, že to neustojím, ale oživoval jsem tam další dvě nebo tři lidi, protože tygřice odpadla a tak dále. Není to opravdu příjemný, jo. Takže já jsem vytvořil takovou věc, kdo by měl zájem, mám tady pár kusů. Já mám takový rituál a od té doby vlastně nemám žádnou nehodu se zvěří. Zeptám se, měl někdo nějakou nehodu se zvěří? No, vidíte. A loni, že jo? Nebo předloni možná. Já to jenom si můžu. Já jsem vytvořil pár takových rituálních náletek. A je potřeba si vlastně neustále připomínat, že na té silnici něco hrozí. Já jsem vytvořil, kde vlastně já to mám nalepený na kufru. A pokaždý, když něco nakládám, tak si to připomínám, protože hodně jezdím večer z vystoupení, abych si na ty zvířata dával pozor. Jo? Opakovaně si to připomínám a funguje mi to. A možná znáte jakou nálepku, ten začátečník nebo něco. Tak já jsem vytvořil takovou nálepku, dej přednost zvířeti na silnici. Jo? Takže vlastně nejenom, že vy si to připomínáte, ale vy vlastně informujete i ty ostatní řidiče, aby na to dávali pozor. Takže denně vás může vidět dalších 100, 200 aut třeba s touhle nálepkou. Kdyby to někdo chtěl, tak nechám to tady zdarma, mám tady pár kusů, tak to když tak tady nechám, nebo jestli chcete teď někdo, je to zdarma, nechám to tady zdarma, vy chcete, tak já vám dám, když tak. Pak vám, když tak, kdyby někdo chtěl další třeba z diváků, tak má to kamarád v jedné tiskárně na Žižkově, vyrábí to z takových zbytků a nechává to tam třeba za 10 korun nebo zdarma. Jo. Tak máme. To je srnka, která se přeměnila. Já miluju tu fotku, jestli ji znáte, jak je silnice vede lesem a přes ní běží srnka. A je pod tím napsáno, tady neběží srnka přes silnici, tady běží silnice přes les. No. Tak počkejte, já ještě dojdu. Tady mám, když tak to tam pošlete dozadu. To můžu dát potom, po skončení. Jo, potom. To víš, že jo. Pojď. Tak víte co, já tady ještě pár kusů mám, po skončení, kdo bude chtít, tak přijďte. A kdyby někdo chtěl třeba s divákům, tak já vám dám odkaz na kamaráda, který to dělá. Dělá to z nějakých zbytků, je to téměř zdarma, nebo 10 korun, nebo něco takového. Jo, pár kusů tady ještě mám, tak když tak to tady je. To bylo takový reklamní okénko, jestli nevadí. Takováhle reklama nevadí. Ta je krásná. A nestává se vám to při ty strážnice s tou zvěří, že se to spíš přivoláváte, protože já mám strach, jak už jsem jednou nabourala srnku. A vždycky mám z toho strach, tak se spíš to přivolám, že vždycky mi do ty silnice jakoby přibíhají. No, to se samozřejmě může taky stát, že na co myslíte, tak samozřejmě se to stane, že se to zmotní. Ale já musím říct teda ze své praxe, že tak 2-3 roky jsem neměl žádnou pojistnou událost, co se týče tohodle. No, když si vezmete, že já jsem třeba ještě před covidem měl třeba 5 událostí ročně, jo, což je hodně. Ještě jednou? Hodně. No, tenkrát, teď teda moc daleko nejezdím, ale najedu nějakých 50-60 tisíc ročně. Když jsem najel teda víc, ale tak nějak. Kolik najedeš ty, Jarno? Promiň, tady krásně usnula. Jo. To je, dejme přednost zvířeti, poslechněme si jeho chrapot. Chrápání Gina. Nádherná pohoda. Pohoda klid. Já najedu taky nějaký, nevím kolik, já to nepočítám úplně, ale
to, ta vaše otázka, jestli když na to myslíte, jestli to nepřivoláváte, tak, tak myslete na něco jiného, na to, že projedete. Myslete na ten volný průjezd. Jo, požádejte o volný průjezd. Ne na to, aby zvíře nepřišlo, že to už je voláte, že jo? To je jasný. Dejte přednost prostě zvířeti, kdyby se mělo zjevit, a jinak dejte volný průjezd. Tak co tam máme? Mě kleknul počítač. Jo, už ty tvoje triky dnešní jsou takový... Tak jo, už to naběhlo. A tohle je výborný, tak si ho připomeneme, jo, jenom. Protože, abychom si zdůraznili ten princip. Vy necháte lidi počítat přihrávky a ti lidé v tu chvíli nevidí gorilu a nevšimnou si, že se změní. Opona... To není vůbec důležitý, že jo? Kolik bylo přihrávek. A já to říkám právě proto, že takhle my jsme vyučeni celému našemu životu. My jsme od dětství učeni, tohle dávej pozor, tohle počítej, tyhle přihrávky. Tady spočítej tuhle úlohu. Teď musíš složit tyhle zkoušky, aby ses dostal někam. A my na toto zaměřujeme svou pozornost a my nevidíme to ostatní, co se v tom životě děje. Mnohdy se nám stane, že tím zaměřením pozornosti nám vypadnou věci, které tam jsou přítomny, ale my z nějakého důvodu, jinými slovy třeba někdo si myslí, že má nějakou strašně důležitý úkol v tomto životě a nevšimne si, že zničí lidi okolo sebe, protože pro něj je ten úkol důležitý a on to chce udělat a prostě hotovo, ten projekt se musí uskutečnit a takzvaně jde třeba přes mrtvoli, protože on to vlastně nevnímá, on to ani neví, že ty lidi okolo to nestíhají nebo a tak dále. Jo? Rozumíme si, co mám na mysli. A tady ta jednoduchá věc, která nám ukazuje, co to je zaměření pozornosti, které způsobí nevnímání reality jasně přítomné, tak ta funguje celá výuková, výchovná vlastně indoktrinace, kterou uděláme jako na děti a na nás, na sebe samé. Ta nám znemožňuje vidět některé věci, které probíhají paralelně a my o nich nevíme, protože se soustředíme na nějaké úplně jiné věci v životě. Tak to jenom si vysvětlit, proč takovou věci tady ukazujeme. Tak, já bych ukázal ještě nějaký zajímavý optický iluze. Jednu tady mám sebou, když tak můžu ji nechat kolovat, ale vrátit. Tu jsem někde ukradl kdysi na jednom festivalu v Americe, kde tam byl Kokichi Sugihara, jo, kouzelník a matematik a dělá skvělé věci, které vlastně aplikuje do praxe, pak asi bychom přešli na téma aplikovaná magie, což je taky hodně praktický, asi by vás to zajímalo. A ukážu vám video, kde se sáňkuje do kopce. Jo? Viděl jste to někdo někde? Na videu nebo na něčem? Takže jedem do kopečka a jedeme do kopce! Jo, a teď tady vidíme, že jakoby jede do kopce. A teď jakoby jede do kopce. A teď jakoby... Ano. Já vám pak ukážu řešení, jak to je udělané. No, to je v podstatě... Do kopce se koulí koule. No. Jakoby to vypadá. Tak já vám ukážu, jak to je provedený. Tady vysvětlení. Možná ten hlavolám nebo někdo, možná jste viděli toto a oni na základě tohoto udělali právě na tom sněhu. To vymodelovali přesně podle tohoto. Takže on jakoby aplikuje ty principy, říká se tomu aplikovaná magie někdy. Za chviličku se to otočí a uvidíte. Že jste prostě viděli něco jiného. Protože možná znáte institut třeba u soudu, že už ani soudci vlastně neberou jako důkaz, že si někdo něco pamatuje. Ano. Ale tady je vlastně důkaz, že ani není důkaz, když někdo něco viděl. Jo. Takže jako vidíte, protože dám příklad jiný. Jo. Vidíme normálně klasicky v životě, že slunce se otáčí kolem země. To vidíme, jak to slunce jede. Ale není to tak. Vidíme to. Není to pravda. Jo. Jasný, to jsme viděli tohle. To jsme viděli, tak já to dám pryč. A tady dám... Tady dám další video.
Toho psa to vůbec nezajímá. Tak to, co vidíte, je v zrcadle. To je zrcadlový obraz. Jo, je tam zrcadlo. Abyste chápali, že to není možný. Protože tenhle ten Japonec klade důraz na to, že u kouzel je důležitá i symbolika. Jo, jak třeba ten Ježíš proměnil vodu na víno, jo, jak jsme tady rozebírali, může to spadat kamkoliv, tak třeba španělský autor Juan Tamarés vlastně klade důraz, že dobrá magie by měla mít tu symboliku. Což ten Ježíš už věděl. A třeba proměna vody na víno má symboliku nějaké transformace. Jo, jakési transformace. Chůze po vodě, symbolika. Vlastně jsme překonali nějaký živel. Jo. A tenhle ten Japonec má právě symboliku, že je důležitý na všechno úhel pohledu a dokazuje to vlastně svýma iluzema, že ten úhel pohledu opravdu na každou životní situaci může být jiný. Jo, tady třeba. Srdíčka a vidíme úplně něco jiného. A proto ten důkaz nemůže vlastně platit. Jo, další tady máme. Jo, asi pošoupnu, že jo? No, tak můžem. Jo, to je taky hezký tohleto. Tady má jenom srdce, vidíte? A co má v zrcadle? To je přece vtipný. Jo, takže opravdu ta symbolika, on to takhle ukazuje. Jo, máme motýlky a tam máme něco jiného. Jo, tohle je neuvěřitelný, že jo? Hele. Jo, tady ukáže, jak to funguje. Tohle je super, jo. Já to posunu asi, že jo, maličko. Jasně, to je jenom na ukázku. Nemusí, tohle to je zajímavý, co tam bude? Jo, chlap, ženská, asi, nebo co to je? To je dneska oblíbený trik. To je ta transformace. No, to jsme asi viděli něco podobného. To znamená, že dobře promyšleným geometrickým způsobem můžeme zcela vytvářet jiný odraz v zrcadle něčeho, o čem si myslíme, že vidíme. Přece my si myslíme, že to tam vidí. Co je tohle? No, tohle je taky pěkný. Jo, to je výborný. Tady hraje roli takzvaná relativita prostředí, nebo okolí respektive. Tady vidíme jasný takový, co to je. Jo, tady bude i vysvětlení. Jo, už to tam je asi, jo. Tohle asi známe. Tohle znáte, to jsou modročerné nebo zlatobílé šaty, jo? Tohle přeskočíme. Možná to stačí takhle jako na ukázku. Jo, já to rychle jenom projedu. Tady to je zajímavý. Že vlastně slovo ano může být z jiného úhlu pohledu ne. To tam ještě nechám, to je pěkný. Je taky ženský. Ano, ano, vlastně, když žena říká ne, vlastně myslí ano, že jo? Tak koukněte. Jeden úhel pohledu, druhý úhel pohledu, jo.
No, to asi takhle stačí. Jasně. Jenom abychom si to prostě uvědomovali, že to, co běžně si myslíme, že funguje, vůbec tak nemusí být. Můžeme vlastně vědět něco úplně jiného, než o čem se domníváme, že vidíme. Například. Jestli třeba... No, povídej. Ne, jestli uděláš něco. Jo, ještě něco, že bychom udělali. Dobře. Nechci tě vyčerpat, ale... Ne. Už povídání je dlouhý, tak uděláme nějaký kouzlo. Počkejte, je tady ten kabel nějak? Tak. Zkusíme se úplně v krátkosti pobavit o magii v hazardu. Nebo zneužití magie v hazardu. Možná znáte třeba všichni takovou tu hru s třema nějakýma pohárkama a tou kuličkou. Tak to je v tom slově hra z pohárky. Já jsem to poprvé slyšel z němčiny, z nějakého zdroje, jmenovalo se to Becherspiel. Tam ta hra je, jo. Mm-hmm. A vlastně do toho ty hráči dávali různé triky, jakoby v uvozovkách podvody. A v těch hrách obecně víme, že se podvádí v kartách, dělají se nějaký techniky a tak dále. Ale třeba kdybychom navázali na třeba tu slepotu z nepozornosti, tak si představte, že třeba někdo hraje tu hru s těma třema kališkama a vy vlastně vůbec nejste schopný zachytit, kde ta kulička je, protože se soustředíte na jednu věc, ale ta věc se děje jinde. Jo. Ale tam je ještě for na druhou, jo, kde vlastně oni vás třeba nechají i vyhrát. Jo. Já jsem měl takovou příhodu, že jeden můj kamarád studoval v Berlíně vysokou školu. To už je 10-15 let zpátky. A já jsem za ním se byl podívat a tam docházelo k jedné věci. Já jsem mu teda, jedna hra byla 100 euro, jo, což je na studenta jako hodně. Jo. A on vysokoškolák, teď se zjančil a teda, že dá 100 euro a samozřejmě to prohrál. Jo. A já jsem mu teda pomohl to vyhrát zpátky, až to jsme pryč, jo, okamžitě. Takže byl aspoň na nule. Ale tam je takový for ještě na druhou, co se dělá. A pozor na to, protože na nějakých opravdu náměstích se tohleto může hrát, nebo vyskytovat tato hra. Může být taky. Ale důležitý je to, že oni vás třeba nechají vyhrát, ale ta magie, ten trik se děje úplně jinde. Protože si představte, že já bych tady dělal ty skořápky a vy upřímně se na to koukáte. Takže ta veškerá vaše pozornost je zde, protože se jedná o prachy. Jo? To se pak můžeme pobavit i o pozornosti, co lidi zajímá a tak, a ty peníze vždycky tam nějakou roli hrajou. Ale fór je v tom, že vy jak se koukáte, tak z druhé strany vás někdo okrádá. Protože vy vytahujete peníze, oni vidí, odkud je berete, kam si je dáváte. Takže ačkoliv vy tady můžete třeba vyhrát, tak ta pozornost je zde, ale z druhé strany vás někdo obírá třeba. Jo? Takže i tyhle ty věci psychologický a trikový jsou v těch hrách zneužitý. A já bych vám hlavně chtěl říct, kde je ta základní magická formule v těch hazardních hrách. Jo. To je o tebe? Asi jo. Zkusíme si tady zahrát takovou jednu hru, ale o nic nepůjde, ale jenom symbolicky... Kdyby někdo vytáhl nějaký prachy, jenom aby jsme věděli názorně tu magickou formuli. Já tady jsem měl někdy ty svoje. Kam jsi mi dal? Co rozdal? Ne, něco jsem, jo, děkuju na židli. Vidíte, slepota z nepozornosti funguje na kouzelníky. A já se tohle dám stranou. A vytáhl by někdo třeba 20 korun? Já tady nemám. 10. Pošlete 200. Možná, ne, já vám to vrátím, je možná nějakou menší, jo. Pojďte víš tak. Děkuju. Tak a ta základní magická formule v těch hazardních hrách, v těch kasínech a různý ty losovací hry, já nebudu jmenovat, je přesně v tomto. Za prvý, pozornost, peníze. Mm-hmm. Takže tam máme tu pozornost. Za druhý, ten kontrast, jo. Malá sázka v rychlém čase za velký peníze. To je ta magická formule, kterou oni, jo, ovlivňování, to je zde, vidíme. To je to ovlivnění naší pozornosti. A člověk se neuvědomí, samozřejmě, že tam hraje velkou roli ta pravděpodobnost. Tam možná, nejsem si jistý, ale jestli nehraje roli rychlý a pomalý myšlení.
jo, Kahneman. Jo, že v tom rychlém myšlení samozřejmě všechno zdá se výhodný, ale není, jo. Tak, a Jardo, já tě poprosím. No. Já vám ty prachy pak vrátím samozřejmě, jo. Až je prohrajete, tak vám je vrátím. Ale já jsem tady vybral nějaký karty. Doufám, že nám budou stačit. A já ti tady dám půlku těch karet. Uh-huh. A Jardo, já tě poprosím, zamíchej ty karty. A já zamíchám tyhle karty. Uh-huh. Budeme hrát jenom s pár kartama, protože tady jsme dva. Zná trošku někdo poker? Jo, maličko pravidla, nejnižší dvojice, pak jsou dvě dvojice, pak je trojice, full house, pokra, tak jo. Tak, zamícháme to. Tak, teď Jardo, prohodíme si to, abys neřekl, že jsem něco si tady namíchal. Co a teďka? Tohle dám stranu, abyste viděli. A teď, ty si zamíchal toto i toto. A teď my ty hromádky dáme na sebe a ty si můžeš vybrat. Tuto hromádku dáme sem, nebo tuto sem na to? To je jedno, tak tuto takhle, jo? Tak, dobře. Tak. No. A Jardo, já ti nechám i rozdávat. To znamená, vem si ty karty. No. A jako rozdávač neboli dealer, jednu kartu mně, jednu kartu tobě. Dobře. Jo, pět karet každému. Tři, čtyři, pět. Ne, pět, stačí. Pět. Jejich pět? Raz, dva, tři, čtyři, pět, jo. Tak a teď, ačkoliv jsi sám zamíchal, no, sám si rozdával, tak uvidíme, jestli ta magie vyjde, protože ty kasína většinou vyhrávají, že jo? Tak, mám začít ukazovat já nebo ty? Tak současně ne. Dobře, tak jo, takže zkusíme. Po kartě, jo? Hop. Ječko, srdcový mám. Tak já mám vyšší devítku, ne? Ne, to není vyšší. Co máš? Pětku. No, ale já mám krásnou trojku srdcovou. Ta je vejš, ne? To je žolík jako skoro? V já mám ječko křížový, takže už mám dvojici. A tohle je svinárna tadyhle. Já mám pár tady. Taky máš pár, dobrý, tak jdeme dál. No, jsi... Já mám pětku, takže už mám dvojici. Já mám trojici. Ty máš trojici, ano. No, takže? to seš víc než dvě dvojice je trojice, že? No, to doufám. A já mám další ječko, čili full house. A Jardo, co máš ty? No já mám zřejmě pětku, no. Takže máš trojici a já mám půl house. Ačkoliv jsi zamíchal, sám jsi to rozdával. Ale víme jak. Je? Takže to je jenom na ukázku, jako opatrně na ty hazardní hry. Já vám, pak jsme tady měli třeba téma, jestli existuje skutečná magie. A já mám třeba takovýho jednoho kamaráda, který právě podlehl těm hazardním hrám už od 18 let. A pakliže jsme si dali otázku, jestli existuje skutečná magie, tak on vždycky za mnou přijde a půjčuje se ode mě prachy. Jo. A já občas někomu nějaký prachy půjčím. A pro mě naprosto nevysvětlitelná záhada je, že tenhle člověk mě vždycky vrátil. Já si to nedokážu, to je pro mě magie, to je kouzlo opravdu. Jo. Ale my to, Jardo, můžeme zkusit udělat ještě jednou. Že bych vyhrál já? Uvidíme. Ty samé karty? Nebo tady tyhle k tomu přidáme? Ne, s těmahle kartama hrát nebudeme. Jo. Dáme na to tu druhou hromádku. Tuhle. Jo, tuto. Klidně ji zamíchej, jestli chceš ještě. No, ano, samozřejmě, že ano. Teď bude to jenom experiment, uvidíme, jestli to podaří nebo ne. Možná vyhraješ, uvidíme. Tak, polož je sem zpátky. Na to, jo? Na to, tak. A teď tě poprosím. Zase budeš rozdávat, vem si ty karty. No. A teď zase první kartu mě, druhou tobě. A co, že bych dává první sobě? No jako dealer jsou pravidla, že nikdy dealer nedává první sobě. Ne. Jo, to jsou pravidla, že rozdává ostatním. Takže první kartu sem. V tom to bude asi. To se mu nelíbilo, to nechtěl. Čtyři? Tak, teď zastav. Jenom čtyři dáme. A teď, Jardo, protože teda jsi to chtěl změnit, ty pravidla, tak já ty pravidla zkusím teda trošku změnit směrem k tobě, jo? Koukni, já ty karty otočím, ty máš dvojici a já mám taky dvojici. A teď ti dám možnost, jakoukoliv kartu, klidně i tu první. Počkej, takhle já mám dvojici. Jo, jakoukoliv kartu, i tu první, no. Jakoukoliv chceš, můžeš si se mnou vyměnit za tu svoji. A nebo že seš to ty, dám ti možnost vyměnit dvě. A nebo tři. Počkej, co to... A nebo jestli chceš, můžeš všechny vyměnit. Počkej, co to tady...
Co to teď má znamenat? Já mám dva krále, ty máš dvě esa, takže máš víc. Takže já bych chtěl, ale jestli jako, chceš, tak... Takže bych ti třeba jako teda já si vzal toho krále, že jo, za tu devítku. Nebo to eso. Co chceš? Jak to je to? Kdybych měl jako takhle ty dva krále. Máš počkej, ty máš dva krále, aha, podobně. Ne, ty bys to počkej, taky... tak já budu mít tři esa, takhle. Ty budeš mít tři esa, ano. No, já bych měl takhle tři esa, pěkně. A teď bych mohl, ty tady máš dva krále, dvě devítky. To já mám víc? Teď máš víc. Já to neznám, víš, takže no, teď to, máš víc. Takže teď bych ti tady mohl ještě něco sebrat, ale to ti nebudu dávat toho krále, to je blbost, jo. Tak takhle bych to nechal, no. Takhle bys to. Teďka teda vítězím jako. Teď jakoby vítězíš, jo. No a? A teď tě poprosím, máme poslední kartu, mohl jsi to změnit. Nechal jsem možnost i ti vyměnit všechny karty, abys teda měl pocit, že teda no, ty bych se neskazíš nějak. A teď tě poprosím. Zase další kartu mě, další tobě, ale zakrytě. Samozřejmě. Tak. Tak, takže ačkoliv jsi to mohl celý ovlivnit, tak já mám opět full house a ty máš ječko, takže jenom tu trojici. Je to vidět? No, vy jste to všichni takže, viděli, ale... Takže to je opravdu magie těch hazardních her, takže pozor na to, upozorňuji. To beznadějný. Takže vlastně. já to samozřejmě vracím. Já můžu hodit? Končím v pláči celou noc tohleto. A je to dobrý, ne? Jo, takže ta magie je opravdu v tom kontrastu a peníze upoutávají pozornost, kontrast taky, jsou to... Jardo, ty se učíš dobře. Musím tě trošku prozkoušet taky, no. Učíš se dobře, je to tak. Já jsem tady ještě chtěl nechat kolovat tenhle ten a pustil bych ještě nějaký video, protože tam mám zajímavý věc, jestli můžu, jo. No, že jak, neoptej se lidí. Mám tam zajímavý optický klamy, nebo třeba i v módě, dámy by to mohlo zajímat. Mohl bys to, když tak Jardo, třeba tamhle, já bych to tady musel zase přeskakovat. Se... Jo, ještě ukážu vlastně, co jo, to je. Ne. Tady podívej, Jardo, z jedné strany je to toto, z druhé strany je to toto. Mm-hmm. Jo, ale musíte to správně naklonit, jo. Takže to je jeho výrobek, jenom se můžete na to podívat. Nevím, jestli to je vidět, z jedné strany, když to otočíte, ano, jsou tady, čtyři tady vidím, kruhy, kruhy a z druhé strany je v prostředku jenom jeden kruh. Je, taková niance, ano. No. Kdo chce, to je, on tam měl kdysi v Americe, to bylo ještě před covidem, takovou výstavu a ukazoval tyhle ty věci přímo. Když tak můžete i tohle ten papírek s tím, ano, abyste viděl, z jedné strany vidíte kolečka a z druhé strany jenom jedno. Tak já bych teda něco pustil ještě, protože mám tady, vy už to vlastně vidíte tady, mám tady takzvanou Millerovu šipku, to jste určitě viděli. Co je další? A jaký jsou vlastně aplikace tady té šipky? Jo, vypadá opticky, že je delší ta druhá, že jo, samozřejmě, ačkoliv není. A jaký jsou aplikace, jo, na to? Když jsme se bavili o tom fotbalu, tak záleží třeba, jak brankář vlastně dá ty ruce. Když je nahoru, tak se prodlouží, když je dá dolů, tak se jakoby zkrátí. Ale důležitý je to, třeba udám, jaký se mou plavky, jo. Jaký to zkrátí nebo prodlouží nohy. Jo, to je tato šipka, jo, tady vedle. Je to vidět, jo, když to ti větší. A jestli to nikoho neurazí. Tak tady mám... Tady jsem našel právě dvě nějaký plavčice, tak tady to je krásně vidět, jo, jak jedna má kratší nohy, jedna delší. Jo. No to je každá jiná. Je to každá jiná. Ano, tady je to přímý porovnání. Jo. Pak další optické iluze se používají třeba toto. To kouzelníci třeba tenhle princip používají, když chtějí opticky zvětšit nebo zmenšit nějaký prostor. Jo. Když potřebujeme třeba nějakou bednu, nějaký bedny zkrátit nějaký prostor, tak použijeme právě ty pruhy, že se rozparceluje ten prostor a ty pruhy jsou hrozně důležitý. Jo? Takže tady vidíme, jak to vypadá. Jo? Jedna hubenější, jedna silnější, ačkoliv jsou stejný. Jo? To samý, tady je kontrast.
Pokud máme nějaký kontrast, tak tady taky ta optická iluze perfektně funguje. Ale já chci ukázat hlavně tohle. Třeba tohle byly dámy, ale třeba u pánu je kravata. Jo? Pokud chcete vypadat šílejší, tak je důležité rozparcelovat ten prostor, jako by to tělo, a nejenom kravatou, ale můžete i kšandama. Jo? Takže on už takhle hubený vypadá ještě hubenější. To znamená, z kouzelnického hlediska to není dobře, protože on by to vůbec nepotřeboval, jo? Tuhle iluzi vytvářet. Jo. Takže kdo opravdu z pánů by chtěl vypadat štíhlejší, tak může použít třeba kravatu. Jo. Já používám třeba takovýhle přívěšek, jo. Ale kdo nenosí kravaty, ale to je jenom jako možnost, jako taková aplikovaná magie, aplikovaný iluze. Jo. Tohle jsme měli v designu. Magie v designu. Tohle je jaký pěkný. Poslední video, pak už budeme končit s videama. Levitující žárovka. Tam je i jako vysvětlení některých těch, já vám to ještě tak potom řeknu, protože nemáme zvuk. Trošku zkusím posunout. Jo, tohle je pěkný. Aha. Tohle je jediný, co vám nevysvětlím, jo, teda. Asi. Tady jsou ty vína. Tím je autorem tohle, je nějaký kouzelník skutečně v Americe, který to prodává za šílený prachy, asi za přes $500 to stojí, údajně tohle. Jo, takže dáte, kolik to je, 10 tisíc? Přes 10 tisíc za takovýhle držák. Že pak nic není. Kde nic není. Jo, že máte vázu, která vypadá z každé strany jinak. Co bych se bál sednout? To je i tady v Pražském muzeu je taky tam židle. Myslíte v těch optických iluzích? No, no. Jo, je to možný, ano. No, tady jsou nějaké vysvětlení. Tady taky, že to je fixovaný v té podložce. Tohle je na principu, jak máte dobíjení bezdrátový dobíjení, tak to je na tom samém principu elektrická indukce, nebo tak nějak se jmenuje. Je tady nějaký elektrikář? No, jak se tohle jmenuje? Já to neviděl. Je to ten samý princip, jak nabíjíte, je to na magnetu, levituje to na magnetu a je to ten samý princip, jak nabíjíte bezdrátově, mimochodem Teslův princip. Protože jeho cílem bylo vlastně přenášet energii na dálku. Problém je v tom, že na dálku nejde to přesně zacílit, ta energie. Jo? Takže takhle na blízko to funguje.
Takže to je Teslův princip tohle. Zkuste na internetu, někde by to mohlo jít, dát se sehnat. Možná nás upozornili, že oni odsud moc nevidí na to plátno. Ale je to indukce. Indukce, jo, indukce, děkuju. A tady je propadlý člověk v kanálu. Tak já jsem vám měl, tak já vám pak půjčím notebook, můžete se podívat na to. Pak se podívat. Tak. Máte někdo nějakou otázku? Ano, nikdo se na nic neptal, že jo? No já se, tak se ptám já, jestli se někdo neptá. Nic, nikdo? Jestli tu mikromagii používáte ve vztazích. Jestli tu mikromagii používáte ve vztazích. Dobrý dotaz, dobrý dotaz. Tady bych to rozdělil tím, že já se snažím trošku spojovat tyhle dvě oblasti, jak tu moderní magii, tak tu nadpřirozenou magii. A tahle ta se ještě rozděluje, já jsem to tady zmínil, ale nenakreslil jsem, rozděluje se to na vyšší magii a nižší magii. Jo, ono to rozdělení je, těch rozdělení je mnohem víc, jo, černá, bílá, červená a tak dále, i spousta dalších rozdělení. Ale já to v základu rozděluji na vyšší magie a nižší magie. A představte si, že bych použil nějaký kouzlo vlastně na ovlivnění nějaký divačky nebo na upoutání pozornosti. Takže ta nižší magie vlastně říká, že to je magie ve svůj prospěch. Takže se to jedná o nižší magii. Jo. Takže můžu říct, že upřímně ano, někdy, kdysi dávno, ale stejný typ žen to potom přitahuje. Jo. To znamená, pokud nějaká žena jde jenom o ty kouzla, tak je to ta nižší magie i... Jo, rozumíme si? Ano. Jo. A dobrý dotaz. Jinak kouzelníci se seznamují jako normální lidé, takže kouzla jako karty k tomu nejsou potřeba vůbec. Jo, takže dobrý dotaz. Ale to červání peněz by mohlo jako na ženský zebrat. Tady říká, že... Ale opět, přitáhnete tu samou úroveň té ženy, jo? Takže není to ideální úplně, no. Ještě nějaký dotaz? Tak se něco ukáž. Popojedem. Já tady mám další téma cestování v čase. Trošku to proberem a na to něco ukážu. Ano. Jo? Protože z hlediska kouzelníka vlastně cestování v čase není možný, protože my kdybychom udělali třeba nějakou předpověď nebo nějaký kouzlo, kde vlastně víme dopředu, co se stane, tak kdyby to bylo možný, tak to vlastně není to kouzlo. Takže jako za mě, za kouzelníka, cestování v čase neexistuje, protože vlastně ono i jako Einstein si se řekl, že to spočítal, že to nějak lze, ale ty odchylky jsou naprosto minimální pro nás. A ta minulost a budoucnost je vlastně konstrukce mozku. Jo, souhlasíš? Ano. Takže jeden kouzelník, pan Pomezný, Pavel Pomezný, to byl český kouzelník, nikdo ho asi nezná, protože emigroval v 80. letech do Švýcarska. Tak od něj jsem slyšel jednu větu na jednom semináři, která je pravdivá, nevím, jestli je jeho, ale jak nejlépe předpovědět budoucnost? Co myslíte? Vytvořit. Správně. Nejlépe vytvoříme... Nejlépe předpovíme budoucnost, že ji vytvoříme. Jo? A to dělají často taky kouzelníci, že vlastně v rámci toho kouzla, toho triku vlastně vytvořejí třeba nějakou předpověď a sami vytvořejí tu budoucnost, aby se k tomu dostali. Jo? A tomuhle se můžeme vlastně zmínit asi třeba Leonardo da Vinci, který nakreslil ty vrtulníky, ponorky a tyhle ty věci, nebo Jules Verne. Spousta lidí říká, že to vlastně předpověděli, ale oni tu realitu vlastně vytvořili. Jo. Protože umělci jakoby jsou inspirací pro ty vědce a oni jim dají pouze ten směr a ty vědci už to vytvoří. Jo. Takže takhle my kouzelníci na to nahlížíme a používáme to vlastně v kouzlech, že tu realitu jakoby tvoříme. Jo. A ještě se tady mám takovou poznámku, že jak třeba lidský oko dokáže předpovídat tu budoucnost, i vy vlastně kdokoliv z vás tu budoucnost dokážete taky předpovídat. Protože třeba když mrknete okem, tak vlastně
to nezaznamenáte, ale lidský mozek vyplňuje tu mezeru svojí předpovědí tím obrazem, jakoby. Nevím, jestli jsem to řekl, srozumíte. Ano, jo. Zase, když se dostanu třeba k té dopravě, tak třeba začáteční, když jede, tak jede velice pomalu, opatrně, zbrkle kolikrát, protože to vytvoření té budoucnosti tím okem a tím mozkem, co vlastně doplňuje to, co se stane, je na základě zkušenosti. Mm-hmm. Jo. Ty jsi jednou zmiňoval, ty jsi, jo, pokročilej řidič, potom už kouká hodně do dálky a dokáže předpovídat na základě zkušenosti, co by se mohlo stát nebo co se stane. Jo. Což ten začátečník úplně nemá. Jo. Takže takhle třeba my kouzelníci si s tím pracujeme tak, že uděláme třeba dvakrát nějaký pohyb, aby divák získal jakoby tu zkušenost, a po třetí to uděláme jinak, ale on to předpoví. Já ti dám třeba příklad. Jo. My jsme koukali na video s jedním kolegou kouzelníkem, kdy kouzelník házel minci z jedné ruky do druhé. Udělal to dvakrát nebo třikrát po sobě normálně, po čtvrtý to neudělal. Ale my jsme tu minci tam všichni viděli, jak tam letí. Jo. Protože ten mozek, to oko, vlastně jakoby předpovídá ten průběh. Jo. Takže tohle můžu říct tý, k tomu předpovídání budoucnosti. A můžeme možná na to udělat nějaký kouzlo. No. Nějakou něco takového jednoduchého. Tak, Jardo, já tě poprosím. Už nám cinkají. Ne, to je půl desátý. Máme půl hodiny. Ještě půl hodinky máme. Ano. Dobře, dobře, dobře. Tak, já tě poprosím, Jardo. Já ty karty budu takhle pomaličku pokládat na stůl. Ano. Řekni kdykoliv stop. Stop. Chceš tady nebo tady? Tady. Tady. Tak vem si tuhle kartu. Ukaž ji ostatním, já se nebudu koukat. Nedíváš se? Ne, ne, ne. Tak, můžu se otočit? Jo? Tak, dej mi zpátky někam. Řekni, kdy stop, nebo tady chceš, jo? No. Tak, dáme to zpátky. A teď, já ty karty zamíchám takovým zvláštním způsobem, protože v každý zemi se míchají trošku jinak karty. Jo? V Čechách se samozřejmě míchá takto, jo? To samozřejmě víme. V Americe se míchají karty třeba takto. A víte, jak míchají třeba policajti? Není tady někdo od policie? Ne? Vy jste se? Ne? Ne? Tak míchají. Tak já vám ukážu, jak míchají policajti. Koukněte. No, takhle míchají policajti. Aby to bylo fér, jo? Aby to bylo fér. A já vám ukážu ještě poslední dvě míchání. A to čínský a německý, jo? Starý čínský míchání vypadá takto, že se v tom udělá úplný chaos. Problém je v tom, že s těma kartama se nedá hrát vůbec, jo? To znamená, některé karty jsou takto, některé takto, některé takto. Já to ukážu ještě, jo? Jsou rozházený. To znamená, teď uděláme ještě poslední míchání, a to německý, protože Němci vyznávají tři základní zásady, jo? Rychle, efektivně a nenadělat u toho bordel, jo, moc. Takže já to takhle zamíchám do sebe, pomaličku, jo. To znamená, když se na ty karty opět podíváme, tak jsou některý obrázkem nahoru, některý obrázkem dolů, a tak dále, a tak dále. A teď, pokusíme se vrátit v čase, jo. Já ty karty teďkon otočím proti směru hodinových ručiček, což je asi takto. To kouzlo trvalo asi 52 vteřin a já je takhle otočím proti směru hodinových ručiček. A pokud jsme se vrátili v čase, tak ty karty se všechny srovnaly. Myslíte, že jo, nebo ne? Myslíte, že jo? Právě, že ne. Já jsem říkal, že to nejde, že jo? Já jsem zkoušel, čemu budete věřit jenom, jo? Už věřím všemu. Protože já jsem ty karty, ono to trvalo asi 52 vteřin, ale já jsem je otočil pouze o 51 vteřin. To znamená, když se na ty karty podíváme, já možná tohle dám pryč. Mm-hmm. Takže když se na ty karty podíváme, já je rozhrnu, protože oni se nesrovnali všechny, protože jedna karta to kazí. A to by měla být srdcová královna, doufám, že to je vidět. Jedna karta se nesrovnala, takže cestování v čase o kousíček to nevyšlo. Jenom o kousíček, jo? A na základě téhle karty, Jardo, já ti ještě něco vyvěštím, jo? Protože to je taky určitá, jakoby,
předpověď cestování v čase. Ty jsi vytáhl královnu a na základě té královny já ti vyvěštím, do kolika let se dožiješ. Minimálně, jo, minimálně. Jo, klidně. Ty se dožiješ minimálně 96 let jako anglická královna. Kdyby náhodou to nevyšlo, tak přijď za mnou, já ti to vyreklamuju za jiný kouzlo potom. Kdybych zemřel dřív, budu si stěžovat. No, no, no. Možná je tam taková shoda trošku s tou královnou. Víte jaká? Tyže, Jardo, ty jsi hrozně pracovitý člověk a ty možná budeš pracovat až do těch 96 jako ona. Ale snad ne. Hele, a uměl bys ještě udělat to, jak jsi vohnul tu kartu? S tou pravdou? Ne, jak skočila nahoru. Jo, jak skočila nahoru. To mě docela přišlo dobrý. Můžeme se, ano, já jsem na tu kartu napsal slovo pravda a ona, ta pravda vždycky vylezla na povrch. A k tomu já mám další téma. Doufám, že to stihnem. U kouzelníků, nebo takhle se ptám, myslíte, že vůbec nějaká pravda existuje? No, vy jste to říkal? Každý má tu svoji pravdu. To je důvod, tady divačka řekla, každý má tu svoji pravdu. To je vlastně důvod, proč lidi se nemůžou nikdy domluvit. Jo? Protože každý má tu svoji pravdu. Ale pro kouzelníky nějaká pravda musí existovat, protože jinak by neexistovala ta lež, ten klam. My bez té pravdy nemůžeme fungovat. Jo? To je to samé, jak to jsem říkal, že když lidi řeknou, odvádíte pozornost, tak bez zaměření pozornosti to taky nefunguje. Jo? Takže pro kouzelníky nějaká pravda... Divák usnul. Nějaká pravda musí existovat. Jsou kouzla pod psa. Děkuju za podporu. A Marco Tempest... Tempest. Marco Tempest. Já se podívám, jestli dovolíte, možná tady mám jedno poslední video. A ten řekl jednu krásnou větu. Nevím, jestli je jeho, ale slyšel jsem to prvně od něho. Protože jsme měli ještě jedno téma magie a technologie. A souvisí to i s tou pravdou. Já ho asi tady nemám, teda slepota a zánkování optické vlivy. Zmizel ti ten pes? Zmizel mi ten pes? Já ho mám na flešce, ale tak to nevadí, tak to neukážu. Počkejte, já se podívám. Tak to ukáž ty něco. Optické. Ne, tak já jsem to ještě převáděl z flešky z nějaký, a já ji mám někde jinde, to bych musel dozadu, zase bych musel zmizet. A to ne, to neudělám. On řekl jednu důležitou větu, že magie je iluze, která tvoří skutečné emoce. Jo, řeknu to ještě jednou. Magie je iluze, která tvoří skutečné emoce. Jo. A když si vememe to téma té pravdy, tak byl udělaný i takový test, kdy jeden profesor pouštěl lidem, studentům, pouštěl kouzla, který následně odhalil, jak se dělají. Mm-hmm. Jo, krásný kouzla, neuvěřitelný kouzla, kde byla krásná hudba, všechno bylo pěkný a pak jim ukazoval, jak se to dělá. A ty diváci potom nechtěli vědět, jak se to dělá, protože a vlastně měřil to, jaký bude ten podíl. Bylo to asi 60 na 40, že ty lidi z větší části nechtěli vědět tu pravdu. Sebral tu předehru. Já si myslím, že pokud bychom se třeba dostali k tématu, jestli tu pravdu vůbec jako chceme slyšet. Co myslíte? Kdo chce sex bez té předehry? Pardon, kdo chce? Kdo chce ten sex bez té předehry? Většina. To by bylo znásilnění. Proto to znásilnění je vlastně trestný čin, protože tam není ta předehra, ta magie. Jo? Takže vidíte, že i v tom zákoně to je... Tam není to souznění potom. No, není tam to souznění. Jo? A pokud vlastně ta magie tvoří pozitivní emoce, tak to jsme vlastně i zde, kde vlastně lžeme, ale ukazujeme tu pozitivitu.
A když si to máme obráceně, tak pokud bychom chtěli říkat nějakou pravdu, která je třeba jakoby negativní, tak jak bychom to udělali? Co myslíte? Ve srandě. Co? Výborně. Vy jste nejkrytější divačka. Ve srandě. Z toho vlastně čerpají třeba stand-up komici, že dělají ty fóry, ale vycházejí často z pravdy. Říkají vlastně pravdu, ale humorně. Proto i my říkáme tu lež taky někdy humorně, zábavně, ale pokud opravdu chcete říct pravdu, jo, tak je nejlepší to udělat, aby to neslo nějaký, pokud je negativní, tak přeci jenom, aby v tom sdělení byla nějaká pozitivní emoce, protože ten člověk to lépe přijme. Jo. Můžu jenom reagovat, vlastně mě teď udělal pozitivní emoce, protože jste poprvé řekl, že jsem chytrá, že mě to nepočítá, já jsem bez kalkuly. Jo, a teď jako, to je jako zajímavé. Slyšíte všichni? Markétka říká, že no, pozitivní emoce vychází z toho, že je chytrá, ačkoliv ona je dyskalkulik, to znamená, že sebe sama považuje za někoho, kdo neumí s těma čísla. Já právě potřebuji tohleto zvrátit a proto jsem šťastná, že jsem teď dostala a že vlastně ještě se souvisíte s tím světem těch peněz a tohodle, co mě úplně chybí. Ano. A prostě jsem v situaci, kdy to musím si to osvojit, jo? Takže potřebuji nějaký kouzlo jak na sebe, jak si to osvojit, jo? Když ten soubor nemám nějaký funkční. Takže děkuju, no, takže takže děkuju. To je dobrý. Tak máme ještě čas volku. No, pojď. Já bych potřeboval nějakou fixku. Nevíte, kam jsem dal tu fixku? Do kufru, jo, tady je. Tady je. Vidíš to, tady někdo sleduje tak pečlivě, opravdu. Abyste někdo viděl, jak tohle to proved? Ani z boku. Nechápu, jak jsem souvisl ty peníze. Prosím? Nechápu, jak jsem souvisl ty peníze s tím karetním trikem. Jak? To bylo předtím. Ty peníze jsme dělali předtím ten poker. A jak to s tím souviselo? Ty peníze? Tam jsem chtěl ukázat ten kontrast, kde je ta magická formula, dobrý dotaz, protože ta magická formula je v tom, že vy si myslíte, že dáte malý obnos a vyhrajete velký peníze. To je ten kontrast. Jo? A to je jakoby v uvozovkách ta magická formule těch hazardních her, těch kasín, že na tohle vás... Že je tam tahle ta šance. Že vás tam jakoby nalákají. Jo? Tak to jsem jenom ukazoval. Jenom jakoby v uvozovkách, na co vás nalákají, jo. Malý, velký, to je kontrast efekt, tomu se říká, to je jeden z, jako z přesvědčovacích nástrojů, jo. Za málo, hodně, jo. Tak to byl jenom jako, chtěl jsem, aby to bylo vizuální, jo. Tak, můžeme udělat teda to kouzlo s tou pravdou? No udělej. Jo. Takže to mě tehdy docela, jako se mi zdálo dobrý. Hodně. Řekni, Jardo, nějaký číslo od 1 do 10. Nebo někdo z diváků, ať řekne. 13. Od 1 do 10. 8. 8, dobře. 8. Tak koukněte, jedna osmička tady zrovna kouká, ale můžeme vzít i nějakou třeba jinou. Ne, tak necháme tuhle. Vem tu, co kouká. Kouká. To je srdce. Já tady mám červenou fixku, ale já se podívám, jestli tady nemám nějakou černou fixku. Protože aby to mělo ten kontrast, že tady něco je možná. Mimochodem, ještě když se vrátím v té aplikované magii, co jsem tady ukazoval, tomu se říká aplikovaná magie, že ty iluze dáme třeba k tomu retardéru nebo do té módy, že jo, a tak dále, tak máme jednoho známého kouzelníka před, já nevím, kolik to mohlo být, 15 let. Udělal taky, český kouzelník to byl, udělal taky aplikovanou magii a to bylo zmizení tušky podle Václava Klause. Jo. Ten taky aplikoval magii. Jo. No jistě. Taky aplikoval. Já se povím jenom, jestli to píše. Pojď, kouzelnice, pojď. To je nějaký starší pejsek. 13 bude, no. Jejda. Je proto jste říkali 13. Jo, jo. No to se drží. No, to je vytáru babička. To je babička. Takže, pozor, sledujeme. A co mám udělat? Vem tušku a Jardo, já tě poprosím, napiš na tu kartu slovo pravda. Jakkoliv, kamkoliv. Psacím, tiskacím, co největší písmo, aby to bylo vidět i pro diváky. Pravda. Udělal jsi to poměrně malý, tak potom napiš třeba pravda nebo vyděsí. Ale to všichni vidějí, ne? Vidí, všichni to vidí, jaký pak malý. A nebo můžeš ještě tam napsat pravda je jen jedna. Nebo třeba, co ti napadne v souvislosti se slovem pravda. Já napíšu pravda je. Pravda je. Výborně. Perfektní. Pravda je. Perfektní, děkuju. Můžeme zavřít fixku? Ano. Tak. A teď.
Říká se, že pravda dříve nebo později vyleze na povrch. Takže já tu kartu naprosto pomaličku dám dovnitř. Žádný rychlý pohyby. A ta karta dříve nebo později vyleze na povrch. Aby jsme se dozvěděli pravdu, je dobrý dosáhnout nějakého poznání. Tak u kouzelníku stačí udělat jeden kouzelný pohyb a ta karta z toho prostředka vyleze až nahoru. Jo. Udělám to ještě jednou. Kouzlo se normálně neopakuje, ale výjimečně ještě jednou. Já tu kartu vezmu, já to pomaličku sejmu, rozpůlím, přeložím. A představte si, že karta pravda leze na povrch. A Jardu, já tě poprosím, podívej se, jestli už tam je. No tak ale... Ale to nekončí. Tak. Pravda je, tak já to udělám ještě jednou úplně naposled. A udělám to tak, že ta pravda, ta realita je někdy trošku zkreslená, někdy zdeformovaná. Tak já tu kartu vezmu a takhle ji zmáčknu. To znamená, podíváme se, že je takto ohnutá. Já to přiložím. A koukněte, pravda leze nahoru. Raz, dva, tři. Podívej, jestli tam je. To je dobrý, že? Můžete se někdo podívat, že ta karta tam je skutečně žádná jiná popsaná, ta karta tam není. Jo, že tam nejsou dvě popsané. Počkej, a tuhle si tehdy ještě nacpal do toho mobilu, nebo ne? To jsem nacpal, to je pravda, ale problém je v tom, že to není kouzlo úplně pro kameru, takže tady skončíme. Ale je to další téma, který jsem měl, který je vlastně magie s technologiema, se kříží. A kolik máme 15 čas? Minut? 15 minut. Co tam tady kříží technologie s magií? Ano, ano. Tak, já když tak, kdyby náhodou třeba se chtěl zúčastnit někdo nějakého kouzla, tak něco můžem udělat ještě. No jasně. Byl by tady někdo? Ale rozumíte, jestli jste někdo pochopil, jak proskočí ta karta nahoru? Ne. Mě to jenom tak zajímá, jestli někdo to jako viděl nebo pochopil. Ne. Výborně. Já asi jo. Ty jo? Jo. Já si myslím, že přišlo z té vrchné ruky dole. Tak můžete se pojít pak na záznam a můžete to zkontrolovat, jo. Já taky tuším, ale nebudu prozrazovat. Děkuju. A co ty si o tom myslíš, Jino? Jak to dopadlo? Tak, můžeme klidně teda zkusit udělat ještě jedno kouzlo. A potřeboval bych tři diváky nějaký. Nebo divačky. Nebo divačky. Žina je připravena na kouzlo asi. Pojďte někdo. Jedna, dva, tři. Máme tady divačky odvážné. Postavte se tady někam do řady. Čelem divákům. Žádný pán by nebyl. Pozor, pozor. Byl by nějaký pán nebo ne? Pán. Tak, ale musíte vyměnit divačku nějakou. Tak já se vyměním. Dobře. To je manžel. Já vás poprosím, vemte tady ty kravaty a nějak je rozdejte, každý si vemte jednu, jakoby takhle před sebe jenom prstama. A každý si vemte jednu. A protože jsou tři, tak vám dám tři možnosti ještě si ty kravaty mezi sebou vyměnit. Tak, to bylo jednou, nebo dvakrát, nebo třikrát? Jednou. Jestli chcete, můžete přestat, nebo můžete znova vyměnit. Nedám. Dobrý. Tak teď vás poprosím, protože tohle je téma magie a technologie. Kdo má u sebe telefon s foťákem, tak je vyfoťte teďkom. Kdokoliv, čím víc, tím líp. No. Tak máme vyfoceno? Tak, perfektní. Tak mi můžete vrátit. Všechny tři. A můžete se posadit. A teď to udělám napínavý, protože závěr a pointu toho kouzla se dozvíte úplně nakonec. Já vám děkuju a můžeme pokračovat.
Včera jsem dělal to kouzlo poprvé, vyšlo to, uvidíme, jestli vyjde i dneska, ale na závěr vám řeknu, proč jste tady stáli. Aby jsme měli nějaký napětí, že jo? Můžu mě dotaz? Ano. Nebo ne, protože všichni máme nějaké emoce. Ano. A někdy nás to ovlivňuje. Dobrý, jak pracujete se strachem, jestli to kouzlo vyjde nebo ne? Dobrý dotaz. Můžeme se o tom bavit asi půl hodiny, jestli máme. Uvidíme. Známý autor, kouzelnický Španěl Juan Tamarez, který má svoji show už několik let a má ji najetou takzvaně, tak říká, že v tom vystoupení, ačkoliv to je natrénovaný, tak se mu může pokazit 30 až 40 věcí. Mm-hmm. Což je poměrně hodně. Jo. A já jsem to nikdy nepočítal nějakou pravděpodobnost nebo nějaké možnosti, které se můžou pokazit, protože samozřejmě vemete si nějakého diváka, nevíte, co vám udělá. Třeba můžu říct historku, co se stalo Davidovi Copperfieldovi, s takovou chybou nepočítal. Jo. Samozřejmě nějaká chyba je, že pokazíte něco vy, něco vám může udělat nestandardního divák, nebo technika selže. Jo. A David Copperfield k tomuhle přistupuje opravdu velikou precizností, že opravdu musíte být připravený, abyste ten strach jakoby eliminovali, což Jarda nedělá, že jo? Ten není nikdy připraven, nebo je vždycky připraven? Ano, ne. Ale abych vám odpověděl, jo, tak třeba udělám takový for, že třeba David Copperfield, ten je opravdu perfekcionalista, všechno má posichrovaný, dokonce třeba občas někdy používá i jakoby náhodně domluvený diváky, protože je nějaký rizikový kouzlo, kde by se mohlo trošku něco pokazit, tak veme jakoby komparzistu. Mhm. Ale nesouvisí to s tím kouzlem, že by to kouzlo nějak jakoby, jak bych to řekl, pomohl tomu kouzlu, ale že by on mohl u toho kouzla něco pokazit ten divák. Jo. Mm-hmm. Protože stala se mu věc, to řeknu takový for, že a s tím on nepočítal, že vzal si nějakou divačku z publika a ona dostala nějaký emocionální záchvat a chytla ho jako křečoviče za přirození. Během vystoupení. Jo. A nemohli ji otrhnout. A to je třeba chyba, se kterou opravdu jako nepočítáte. A z toho ty máš strach? Zatím se mi to nestalo, jo. Zatím se mi to nestalo. Ale opravdu jako naběhli sekuričáci a nemohli ji otrhnout, jo. Takže to jsou, říkám, takový... To je prostě vrabec v hrsti, jako to. To se nedá nic dělat, to lepší než holub na střeše. Takže, aby jsme eliminovali ty strachy, tak musíte mít jakoby plán B. Buď jakoby plán B, kouzelnicky nebo technicky, jak to uděláte. I v životě, když třeba já jsem jel na mistrovství republiky, tak jako abych neměl ten strach, tak musel jsem mít plán B. Abych neměl trému, jo? Protože to je jednou za 4 roky. A plán B byl takový, že když nevyhraju, tak co? Tak zmizím, ne. Já myslel, skočím někam. Tak vlastně jsou i jiný soutěže, které jsou ještě prestižnější a můžu jezdit i na jiný soutěže. Protože fakt se může něco pokazit. Protože třeba ještě dám příklad, mně se skutečně na té soutěži něco pokazilo. Jeden z hlavních efektů a přesto jsem to vyhrál. A ono paradoxně, když se vám něco nepovede, tak ten Juan Tamarez třeba píše, já vám tady ukážu jednu knihu. Jenom tak jako názorně, tady ještě se posunu. Tohle je jeho kniha a tam je pouze jako teorie, tam není žádný kouzlo, tam je pouze teorie. Takových knih je více, jo. A tam on tohle třeba popisuje, co udělat, když třeba se vám opravdu něco nepovede, jo. A to znamená, musíte mít nějaký záložní plán a nejjednodušší, co on tam píše, je tu chybu jakoby přiznat nebo udělat z toho for. Protože tím pádem v tu chvíli vy jako přiznáte, dejme tomu, že děláte nějakého prodejce nebo něco prezentujete a uděláte nějakou chybu, něco se nepovede. A vy v tu chvíli přiznáte, že jste taky člověk. Jo? Vy můžete říct, dobře, já tady něco prezentuju a teď se to nepovede a řeknu, no a mimochodem jsem taky člověk, to jsem chtěl právě teď ukázat. Jo? Takže to je ten záložní plán, jo? Ten strach. A samozřejmě, když chcete čelit nějakého strachu, tak na to i David Copperfield má jedno kouzlo s takovým ohnivým tornádem,
kdy on vlastně popisuje, že vždycky se bál ohně i těch tornád z Ameriky, tam to bylo. Tak on vytvořil takový přístroj, kde to dělalo ohnivý tornádo vysoký třeba 5 metrů a on se postavil dovnitř. Jo, v takovým jako jenom nějaký látce, trošku namokřený, jenom oči mu koukali, ale stejně, a on tam vlastně vyprávěl, že když chcete čelit tomu strachu, musíte to neustále opakovat, tu situaci. Já třeba jsem přirozeně hrozně nemluvnej člověk a introvert, ale tím, že už teda to dělám, já jsem opravdu jako třeba měl problém třeba ve škole předstoupit a to zkoušení, že jo, to bylo, to je problém. Jo. A tím, že třeba vystupuju dvakrát, třikrát týdně nebo jakdy, tak je to, jmenuje se to desenzitizace, no ale ještě předtím jedno slovo, něco, na to je termín, jo, že... A tak jsi taky jenom člověk. Tak... Jsem taky jenom člověk. Takže, abych vám odpověděl, takže co nejčastěji se vystavovat té situaci, bejt na to připravený a když se stane chyba, tak to přiznat, že jste taky člověk, jo, a ty lidi vás paradoxně přijmou, protože jako co? Ne. Nic. Jo. Jo, já jsem ještě k tomu něco chtěl říct. Zase jsem to zapomněl. To přijde. To přijde zase. K té chybě. Nebo k tomu strachu. To přijde. Jsem taky člověk, vidíte. I kouzelníci jsou lidé. Jo, už vím, co jsem chtěl. Že vlastně při té soutěži, když se mi stala ta chyba, tak je taky důležitý koukat na dvě věci. Jo. Jinak to vidíte vy, že se něco pokazil nebo nějaký máte strach, a jinak to vidí ten divák. Jo. Že vlastně vy, když něco pokazíte, tak to berete jako šílenou nějakou špatnou věc, ale ten divák to vůbec tak nemusí vidět. Jo. Ono se mi kolikrát stalo, když se spousta věcí nepodařilo, tak na to vystoupení s těma nepodařenýma věcma jsem měl nejlepší ohlas, větší ohlas, než když to šlo normálně. A tenhle Juan Tamares vlastně i píše, že z dobrých akcí, z dobrých vystoupení nebo z dobrých nějakých činností se vlastně nic nenaučíte. Naučíte se vlastně, on udělá třeba 5 chyb během vystoupení a raduje se, protože se naučil nových 5 věcí. Jo? Takže být připravený, nějak si z toho nebrát, nedávat tomu nějakou důležitost, jo? Protože ona existuje i souvislost, že čím víc se snažíme, tím víc to nejde. Jo? To asi víme. Jo, a ještě teda zase jsem zapomněl na jednu věc. Při té soutěži se mi stala jedna věc, že vlastně se nepovedlo to kouzlo. A když jsem odcházel, tak přesně tomuhle jsem propadl, že vlastně to bylo špatný teda. Jo. Ale tam se taky hodnotí to, že když ten kouzelník udělá chybu a ustojí to a nějak to jde, nějak to plyne dál a vlastně nenaručí to ten celek, vlastně ten celkový dojem je, protože tam se hodnotí určitý, jako škatulky jsou, když ten celkový dojem to neporuší, tak paradoxně ta porota to hodnotí lépe, protože on to ustál. Jo. Jo? A to jsou i ty lidi, když vy uděláte chybu a ustojíte to, tak ty lidi to přijmou. No, někdo má ještě otázku? Kde se nejčastěji kouzlí? Pro děti, pro dospělí? Kde se nejčastěji kouzlí, je otázka. Pro koho? No, kouzlí se pro děti i pro dospělí samozřejmě. Někdy i pro zvířata, vidíte tady, se kouzlí. občas jezdím na jednu farmu kouzlit, kde zachraňují takový zvířata, nebo starají se o zachránění zvířata. Tam se mi kouzlí úplně nejlíp. Jo. Tam můžu pohladit zvíře, ukázat nějaký třeba krávě, nějaký kouzlo. A... Jsi viděl toho kouzelníka, jak kouzlí tomu šimpanzovi? Jak ten šimpanz dostane záchvat smíchu z toho kouzla? Zmizí nějaká kulička nebo něco? Je to možný. A ten šimpanz úplně... On to tam předvádí, že jo, přes to sklo a on tak kouká velice pozorně. A pak se ohromně rozesměje. A samozřejmě, jestli můžu třeba pozvat diváky někam, no jasně, lehce úplně. Nevím teda termíny, ale mám i vlastní divadelní představení, myslím v květnu a v červnu někdy. Jmenuje se Abraka Paprika. Jo.
a bude to hodně o takové přírodě, bude to pro děti dospělý, takže kdo bude chtít klidně, jsou zatím dva termíny jenom, nějak to zatím netlačíme. Protože já vystupuji, dělám hodně soukromý akce, ale občas i něco pro veřejnost, takže třeba na mých stránkách se můžete podívat a kdo budete chtít, tak můžete přijít třeba s dětma. Jo, není to nic drahýho, vlastně je to taková nekomerční produkce, budeme tak jako na nula, budeme rádi. No, nějaký dotaz ještě je? Ano, tady to dopadlo. Mě by zajímalo, jak to dopadlo s tím Copperfieldem a s tou paní. No, jo. No od té doby on přestal kouzlit, že jo? Ne, on kouzlí. Oni odtrhli, on to vystoupení dokončil, ale píše tam, odňali zápěstí, já nevím. Mám to taky tady v té knize a je napsaný to, že vystoupení dokončil, ale údajně šel na nějaké vyšetření a musel rehabilitovat. Nevím, jak se rehabilituje s tímhletím. Já myslím, že pomalu. Pomalu. A jak to dopadlo s tou paní, že ho vás zajímá? Jestli třeba dostala pokutu, nebo... Jo, to nevím, to on nepíše, asi šla do publika, nevím. Už ještě se tohle tak, to má člověk kouzelnice jako s hypnózama, takhle. Protože já jsme to, my jsme dělali takovou jako dětskou párty, tam jsme si pozvali kouzelníka a popoludně jsme se tam teda přišli, kde byly ty děti, protože jsme nebyli úplně pozorní rodiče a půlka dětí teda spala, jako. Já se úplně na hypnózu nespecializuju, ale v podstatě hypnóza, co dělají kouzelníci, tak spadá sem. Říká se mu tomu takzvaný mentalismus do toho oboru moderní magie. A jde v podstatě o to, že oni dělají takzvanou mentální magii, ale často to prezentují jako mentalismus. Že ten trik tam není. Jo. Přitom tam je, jo. Ale i přesto to vypadá úžasně. Jo. Takže kategoricky je to mentální magie, je to prezentováno jako mentalismus, ale je to úžasný, je tam v mentalismu je určitě budoucnost, protože pokud bychom se bavili o budoucnosti magie, tak ten mentalismus má výhodu tu, že vlastně tou rekvizitou je jakoby v úzovkách ten divák. Jo, a v podstatě ukazují reální schopnosti lidského těla. A i když tohle vlastně všechno, tyhle triky taky jsou schopnosti těla, ale ten mentalismus, někteří kouzelníci říkají, že je tam určitý potenciál jako do budoucnosti, že ukazují, jak bych to řekl, takovou větší pravdivost skrz tu iluzi. No. Že vlastně tam není žádná technologie, ale řadíme to tam do té moderní magie. Jo. Ale ještě jednou, jaký byl dotaz vlastně? No, jak tak souvisí s těma kouzlama, protože je to kouzelník a mentalista jakoby v jednom. Což my jsme teda nevěděli, že to byl mentalista. Většinou mentalisti začínají jako kouzelníci, ale protože existuje obor mentální magie a oni pak přejdou do toho mentalismu, protože se to trošku jako odlišuje. Každý chce být trošku odlišnej, takže oni z té mentální magie udělají takzvaný mentalismus, který jakoby nezní, že to je toto, jo, ale je. Jo. A funguje to tak, že oni vlastně nabuzují nějaký psychologický efekt, ale je tam spousta principů, kdybychom tady byli hodně dlouho a mentalisti by mě neměli rádi, kdybych tady trošku něco rozebíral, protože já se na to úplně nespecializuju, ale uplatňují trikové věci, které vypadají skutečně pravdivě. Jo, určitě jste nějakou hypnózu někdy viděli, třeba jako zábavně na jevišti. Já jsem byla teda na jednom vystoupení, a to byl Kanaďan, který se jmenuje Mesmer. Ano. A to bylo jako... A kde to bylo? Ve Francii jsme byli. Ano. A to bylo jako něco jako O2 Arena skoro. Ano. Okay, tak poloviční jako O2 Arena. A já jsem říkala, tohle jako, co tady bude dělat. Takže on si jako vybral to, že ta show byla asi hodinu a půl, takže jako super, jako vybral si z pódia lidi, tak to začátek, já jsem si říkala, tak
to možná jako bude to zaplacený, nebo no nebylo. A ve finále to končilo tím, že on říká, no a teď si všichni jako zahrajeme jako na rockovej koncert. Mm-hmm. Takže vše, celý to publikum se jakoby postavilo. Ano. A on, já tím, že jako francouzština není úplně můj jako jazyk, tak mě teda ne, ale jako spousta lidí začala házet hlavou dopředu, dozadu, hrát na kytaru, zpěváků, spousta. A pak to teda skončilo ta show a my jsme se s ním ještě potom měli vidět jakoby. A všichni teda odešli, než pro nás přišel ten manažer a on teda přišel a tam bylo ještě asi 50 lidí z toho publika, kteří tam furt hráli na tu kytaru. Kteří to teda evidentně jako nepředstírali a já říkám tomu manažerovi, hele a co jako, co s nima budete dělat? A on říká, no my pak přijdeme, my se o ně postaráme. Ale oni jako prostě už 20 minut hráli na tu kytaru. To jsem si říkala. Tam se používá takzvaný princip duální reality, že spousta věcí neprobíhá v tom reálném čase, ale trošku jinak a to je jeden z hlavních principů. A taky tam mohli být, třeba když vidíte slavného mentalistu Derena Browna, jestli zná někdo to jméno, tak mentalismus má jednu takovou specifickou věc, že vlastně není stoprocentní. Oni ty mentalisti si vybírají lidi na základě toho, že třeba kdybychom udělali takový pokus, že byste, nemusíme to dělat, já vám to jenom ukážu, kdybych zavřel oči a dal takhle ruce a zavřu oči, tak po půl minutě ty ruce by se měly přibližovat k sobě. Jo? A to je jeden ze základních principů, jak mentalisti třeba vybírají lidi na tu hypnózu. Prostě komu to nejde, tak je nepoužitelný. To je pravda, protože to začínalo, ta show začínala tím, těmahle věcma. On vybral 40 lidí a šel kolem nich a za těma lidma stál někdo. A on šel kolem nich a dělal jenom něco. A půlka těch lidí popadala dozadu. Mm-hmm. A ten zbytek, a ty se stále za nimi taky chytali, a zbytek těch 20, který nepopadali, tak si šli zase zpátky sednout. No, tak to je přesně ono. Oni, mentalismus, nejenom, že není stoprocentní, ale nejde s každým ještě navíc. Jo? Takže tam je důležitá nějaká preselekce těch diváků, se kterýma to půjde a se kterýma nebude. Takže já jsem viděl spousta mentalistů na různých festivalech a i tady v Čechách dokonce. A jsou to neuvěřitelné věci, opravdu. A jak to, že nejde s každým? No, protože, já vám řeknu proč. Protože víra, jo. No. Hele, ale teďka počkej, protože se nám ten konec přeci jen jakoby už vykulatil, tak nám musíš říct, co bylo s těma kravatama. Ano, já jsem myslel, že na to zapomenete. A řeknu vám to až předtím, těsně, než se rozloučíme. Takže kolik máme hodin? Už jsme skončili. Už jsme vlastně skončili. Nepřetáhli jsme? Jo. Tak má někdo ještě nějaký dotaz? S těma kravatama. No a ještě před kravatama. Jak děláte s tou vírou, pracujete, když vám ty diváci nevěří? Protože jo, jste říkal, důležitý dotaz. Já jsem si vzpomněl, co jsem předtím zapomněl. Ještě je tady jste. Nebo nevím, jestli jsem to neříkal, jo? Třeba jsem to zapomněl. Jo? Ale co? Otázka je proč. Proč vůbec ta magie v tom životě je? A to je asi nejpodstatnější věc, kterou na závěr asi je dokonce nejdůležitější. Proč myslíte, že ta magie stále v dnešní době, máme ty rituály, máme ty amulety, máme ty různý přívěšky pro štěstí a tak dále. Časně nevěříme sami v sobě. Naděje. Ještě jednou? Naděje posiluje. Říká, pravda je nejpětelná. Pravda není, no, jste blízko. Což je ta pravda? Není přijatelná. To, proč ta magie furt v našem životě je, tak je hrozně důležitá v tom, že my potřebujeme jakoby pořád jako lidstvo něco mít pod kontrolou. Jo? A tou magií vlastně sami něco ovlivňujeme. Tak to je jeden důvod. Jo? Já vám dám třeba příklad z Ameriky, kdy byl takový test, jestli víte, u přechodu pro chodce je takový tlačítko, jo, který si člověk zmáčkne a myslí si, že se mu rozsvítí to zelený to. To skutečně tak kdysi existovalo v nějakém městě, pak to začali dělat počítače, ale ty lidi si stěžovali, že si to nemůžou ovlivnit. Ano. Jo, takže oni jim to tlačítko tam nechali, ale nefungovalo. Ale všichni byli spokojení, že si můžou zmáčknout. Jo.
je stejně jako škrábátko na automatech. Ve skutečnosti vůbec nemá na nic vliv. Jo, taky škrábu, ale. Protože to lidi ničili ty automaty, tak je vlastně standard, že na všech automatech je škrábátko, aby to lidi mohli poškrábat. No, je to ono, no. Takže to je jeden důvod, protože jako lidstvo má potřebu mít stále něco ovládat a mít něco pod kontrolou. Jo. Někdo více, někdo méně. A ten druhý důvod je důležitější, že v podstatě ta magie, případně i náboženství, jo, teďko mluvím o tomto, proč ta magie a to náboženství je. Protože jsou věci, které jsou až zamyslí. Jo? Jsou věci, které mozek nedokáže vůbec pochopit, jo? Nebo vstřebat, přijmout, jo? Například nějakou nemoc, smrt a tak dále. A pokud bychom v něčem nevěřili, tak ten mozek to nerozklíčuje a prostě bychom se zbláznili. Jo? Takže je slovo zázrak jako za zrakem, ale já bych dokonce použil nějaké slovo jako za rozumem nebo za myslí. Protože jsou věci, které jsou za tou myslí, kterým prostě nerozumíme. Jako řekněme, dejme tomu ta smrt nebo něco, co se děje. A ta víra a tyhle ty magie nám dávají určité jako out, jo? Jak my si to vlastně vysvětlíme, nebo kam to zařadíme. Byl kdysi takový pokus udělaný, že lidi byli probuzeni vždycky v momentě, kdy začali snít. To snění probíhá jenom v určitých krátkých časech během spánku a v momentě, kdy nastalo to snění, tak byli probuzeni. A pak zase mohli usnout a mohli spát. A zase, když začali snít, tak byli probuzeni. Takže oni naspali svých 7-8 hodin, ale neměli tam ty sny. A oni po několika měsících začali bláznit. Ty lidi začali šílet. To znamená, je to něco, co potřebujeme k životu, nevíme proč. Můžeme si to vysvětlovat zase tím rozumem, ale je to něco nezbytného, to snění. Princip snění, princip toho, že ve skutečnosti tenhle prostor je prostor snění. Že my ho doopravdy tvoříme. Že to, co si můžeme popisovat jako berlička, snaha, ve skutečnosti klidně úplně může fungovat tak jako placebo, tak jako nocebo funguje. Když se to přeměřuje, že ho dávají lidem léky, dávají jim placebo, zjišťují, že je stejný. Ty skupiny, dokonce i ti lidé, kteří vědí, že dostali placebo, tak stejně se uzdravují jako ty, kteří nevědí, že dostali placebo. Je tam jenom to, že to něco tam je, ten nosič tam je a funguje to. Stejně tak funguje nocebo, že lidi onemocnějí. Aniž je to potřeba, aby onemocněli, ale oni to dokážou. Což je ještě famóznější výkon. Tak to je jenom takový. Prosím? Nebo se ty lidi přeč tabletách od léku ty vedlejší účinky a mají je. No lidi, to je nece. To krásně funguje. Jo, takže ta magie opravdu proč v každém z nás může věřit, jo, zase ta víra, může si každý z nás vybrat, co bude věřit, jestli náboženství nebo nějaká magie, aby měl nějaké vysvětlení na třeba nějaký štěstí. Nevíme, jak se stalo ta náhoda nebo to štěstí. Jo? Nevíme různé věci, jak se přihodily. To je za tím mozkem. Jo? K tomu slouží ta magie. Jinak tam dokonce autor, který o tom píše, tak říká, že spousta lidí by mělo, který lidi mají třeba různé deprese nebo něco, tak je to vlastně, že ten mozek to nepobral. Jo? Protože nemají nějakou tu víru. Protože kdyby měl nějakou tu víru, kam to zařadit ten problém do té magie nebo toho náboženství, tak ten mozek by to jakoby vypustil. Jo. Takže proto je ta magie i to náboženství, já spíš věřím teda tu magii samozřejmě, jo. A v některých věcech mi to taky pomáhá, takže i ten mentální smysl to stále i v současné době má. No, a ty kravaty? Takže už končíme? Jo. Končíme, dobře. Takže, protože jedno z témat bylo magie a technologie, tak proto jsem chtěl, abyste si to vyfotili těma technologiema. A když až vyjdete ven, když se podíváte na Instagram Štěpán Čmík, tak já jsem včera nebo předevčírem, teď se nejsem jistým kolem půlnoci, nakreslil obrázek, uvidíte tam i datum a mělo by tam být přesně pořadí těch kravat, tak jak jste se postavili. Ale takže on to není žádný mentalista. Až venku. Jo. Takže jestli to je všechno. A počkejte, tak to potom nám musíte napsat na nějaký... A kdyby...
Kdyby jo. Kdyby se to nepovedlo, tak jsem jenom člověk. Zkontroloval, nebo co? No, co? Ano, šla jsem. No a? No, bylo tam něco jiného. Takže jsem jenom člověk. A tím se rozloučíme. Kouzelníci jsou takové. Štěpán Šín. Děkuji. Kdybych chtěl něco tady na auto, jo, něco. Ještě nálepku, nechám nálepku. To tady, klidně si přijďte, ještě pár kusů tady je. Gina to vzdala. Tak děkujeme mnohokrát.